Dobré odpoledne, dámy a pánové. Dobré odpoledne, zastupitelky a zastupitelé. Dobré odpoledne, vážení občané, kteří se přišli podívat na dnešní čtvrté řádné zasedání zastupitelstva města Liberec. Úvodem bych, jako vždy, požádal zastupitele, kteří ještě nejsou prezentováni do počítačové sítě, aby tak neprodleně provedli, abych mohl ohlásit počet přítomných, takže už to vypadá, že jsme všichni zaprezentováni. Dovolím si všechny přítomné upozornit na to, že dnešní zasedání zastupitelstva města Liberce je živě přenášeno statickou kamerou do veřejného internetu prostřednictvím publikačního serveru YouTube. Veřejnost tedy může sledovat přenos dnešního zasedání zastupitelstva na internetu, kde je každému volně přístupný. Živý přenos lze sledovat na webových stránkách města Liberce. Prosím, aby zastupitelé přestali žvanit, když se tady hovoří. Děkuju za klid, to, že není slyšet vlastního slova. Já se předem omlouvám za moji hlasovou indispozici. Já v průběhu jednání už jsem dohodnut s panem Němečkem, že převezme řízení, protože celou tu dobu já nebudu schopen hovořit. Takže pokračujeme. Živý přenos lze sledovat na webových stránkách města Liberce v sekci Občan úřad online. Současně z dnešního zasedání zastupitelstva města Liberec pořizován obrazový a zvukový záznam, který je veřejnosti k dispozici na webových stránkách města Liberec www.liberec.cz. Na zasedání zastupitelstva může k projednávaným bodům vystoupit občan, který má trvalé bydliště v Liberci nebo na území města vlastní nemovitost. Pokud má někdo z přítomných zájem vystoupit na zasedání, je třeba zaprezentovat se u stolku u dveří a prokázat se dokladem totožnosti, popřípadě výpisem z katastru nemovitosti. Hovoří se u řečnického pultu po mé pravé ruce a upozorňuji, že maximální délka příspěvku činí 3 minuty. Po uplynutí tohoto časového limitu zazní zvukový signál. Pokud vystupující nebude respektovat tento zvukový signál a svůj příspěvek neukončí, může mu být vypnut mikrofon. Konstatuji, že je na základě prezentace přítomno 34 zastupitelů, což je nadpoloviční většina, a tím je zasedání schopné jednat a usnášet se. Z dnešního jednání se omlouvá pan doktor David Nejedlo, paní inženýrka Karolina Hrbková, pan inženýr Martin Čech, tajemník magistrátu města Liberce, pozdější příchod ohlásil inženýr Tomáš Hampl a profesor Josef Schedlbauer. Dřívejší odchod kolem 18. hodiny hlásí pan zastupitel Marek a pan zastupitel Vávra, jestli se nepletu. Jako zapisovatelku dnešního zasedání navrhuji paní Ivo Pourovou, vedoucí organizačního oddělení. Jako ověřovatele zápisu navrhuji magistru Šárku Prachařovou a magistra Jana Korytáře. Doufám, že s tímto jsou ztotožněni. Nechám o tomto návrhu hlasovat. Prosím, budeme hlasovat. Tento návrh 34 pro, jeden nehlasoval, je schváleno. Úpravy v programu. Na žádost archi 13 navrhujeme stažení bodu číslo 40, poskytnutí dotace z rozpočtu statutárního města Liberec na projekt výstavba pomníku obětem první světové války. Ptám se v tuto chvíli, jestli ještě někdo další má návrh na doplnění programu nebo jinou úpravu. Jestliže tomu tak není, nechávám hlasovat o takto upraveném programu. 34 pro, tímto je návrh programu schválen. Přistupujeme k bodu číslo 2, což je diskuze občanů. Já si znovu dovoluji připomenout, že na zasedání zastupitelstva může vystoupit občan, který má trvalé bydliště v Liberci nebo na území města vlastní nemovitost. Pokud někdo z přítomných má zájem vystoupit na zasedání, je třeba se zaprezentovat u stolku u dveří a prokázat se dokladem totožnosti, popřípadě výpisem z katastru nemovitostí. Hovoří se u řečnického pultíku. Opakuji znovu, že maximální délka je 3 minuty. Po uplynutí tohoto časového limitu zazní zvukový signál. Pokud nebude vystupující respektovat tento zvukový signál a svůj příspěvek neukončí, může mu být vypnut mikrofon. Upozorňuji opět pravděpodobné vystupující, že dnešní zasedání je živě přenášeno statickou kamerou do veřejného internetu prostřednictvím publikačního serveru YouTube a veřejnost tedy může sledovat dnešní zasedání na internetu, který je každému volně přístupný. Současně je pořizován i zvukový a obrazový záznam, který je k dispozici veřejnosti na stránkách města Liberce. Ptám se nyní u tolku, jestli máme přihlášeného. Máme tady jednoho a je to pan Oldřich Jeníček. Pane Oldřichu Jeníčku, jste tady? Dobrý den, pojďte dál. Takže pro ty, kteří ještě nevědí nebo nepamatují, pan Oldřich Jeníček je předseda osadního výboru Rochlice. Takže vás tady vítáme, pane předsedo, a máte slovo. Dobrý den, vážení zastupitelé, pane primátore. Já vás teda zdravím a nebudu vás dlouho zdržovat, protože mám hlavně otázku na pana Langra. My jsme od vás dostali ten elaborát, na kterém byl popsán ten dům na Žižkově, ta škola bývalá. A tam vlastně z toho měla být valdorfská škola, tak tam napsal, že z toho teda sešlo. A konečný výrok je tam v tom, že to bude dům sociální. A já bych chtěl vidět, prosím vás, v jakým slova smyslu ten sociální. Protože takhle, jde tam o to, že máme tam dost jako už romských obyvatel. Máme tam pro děti z bývalé pošty, tam pro ty, kteří se
špatně zařazují, tak to dělá inženýrka Kočárková mladá, teda, že jo. Dole v bývalé družině tam jsou Ukrajinci, tam je ubytovna. Jestli tam toho už nemáme moc, jestli bychom se nemohli jako aspoň odpočinout trošku teda. Já to vysvětlím asi hned na místě. No. To sociální bydlení je terminus technicus dotačního programu. Jo. A není jakoby správné za tím sociálním bydlením vidět jenom lidi sociálně slabé. V tom domě nebo v těch domech, protože tam město bude dělat nějakou studii, aby těch baráků tam vyrostlo víc za dotační peníze z Evropské unie, tak tam bude, tak se tomu říká zdravý sociální mix, to znamená, že v jednom baráku těch opravdu sociálně slabých bude tak jedna, maximálně dvě partaje na 12. Tak aby to sousedské soužití tam bylo regulováno těmi lidmi z běžného středního proudu. Řekl bych, že nemusíte mít obavu. Jo? Já rozumím, že to sousloví sociální bydlení může prvoplánově nahánět strach, ale chtěl bych vás ho trošku zbavit v tuhle chvíli. Takže jo, takže děkuju, tak to bylo to vyčerpávající. A ještě bych měl jednu otázku na pana Novotného. Pane Novotný, prosím vás, kdy začnou technické služby dělat konečně ten chodník? Je krásný počasí, takže nějak nic se neděje. Jelikož chodník je vedené nad stávajícím kolektorem teplárny, je tam problém se statickou únosností dvou poklopů, dodělává se realizační dokumentace, respektive statika, aby se ty poklopy mohly snížit a dodatečně statiky zajistit, aby nedocházelo do budoucna k propadům. Čili počítám zdržení s odkladem zhruba tak 2-3 měsíce. Ale jenom abych mohl odpovědět podnikatelům, který tam podniká, jak se nejde. No, budou nepatrně omezený a do konce roku to bude. Takže děkujem panu Jeníčkovi, protože už nikdo další není přihlášen, tak se můžeme posunout k bodu číslo 3, tak já pokusím se ještě pokračovat. Bod číslo 3, hry 9. letní olympiády dětí a mládeže 2019. My zde máme přítomného náměstka hejtmana, pana magistra Petra Tulpu. Já vás tímto zdravím, pane magistře, pane náměstku, a jestli byste mohl tedy k pultíku, dávám vám slovo. Dobrý den, pane primátore, dobrý den, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, členové rady. Děkuji za možnost provést zastupitelstvo města Liberce krátkou prezentací o tom, v jakém stavu jsou přípravy na olympiádu dětí a mládeže. Považuji to za povinnost dát vám to na vědomí, protože patříte mezi partnery Liberecké olympiády a město Liberec se k olympiádě postavilo jak v minulém, tak v tomto období velmi pozitivně a kladně. Prosím o spolupráci. Informace jsou postavené do pozice, no já na to nevidím, tak mám špatný oči tam dole. A dobrý, tak jo, já to zvládnu. Tak začínáme tím, že základní informace jsou o tom, že hlavní místo bude Sportpark v Liberci, který bude drtivé většině poskytovat jak slavnostní začátek, tak konec, včetně sportovních disciplín. Můžeme dál, mám 3 minuty, že jo. Jdeme na pozice, že další areály jsou areál Střelnice, Vemšeně, další věci se týkají jiných sportovišť, které máme smluvně ošetřené. Můžeme dál. Sporty jako takové, celkový počet sportů je 18, různě rozstřelených po městě Liberec a Jablonec. Jde o to, že těch sportoviště je vícero, protože jeden sport má třeba 4 sportoviště, jsou tam skupiny sportovních jednotlivých disciplín. Pojďme dál. Sport v Liberci. Tady máte krátký přehled toho, kde se jednotlivé sporty budou konat, v kterých sportovištích. Chviličku, co by mohlo být tak zajímavé. Beach volejbal je v areálu v Harcově, v bývalém družstvu, kde vznikla beach volejbalová hala i venkovní kurty, cyklistika ve Vesci a tak dále, tak dál. Umíme všichni číst, můžeme dál. Pokračujeme i v tom, že celý ten proces je doplněn vším možným z hlediska areálu, to znamená, že pokračujeme v dalších sportech, které se tady objevují a třeba skončíme tou poslední záležitostí, která byla povinná v rámci Českého olympijského výboru, musel organizační výbor zvolit nějakou disciplínu, prosím, nemusí být disciplína sportovní ani jakákoliv jiná, která by se vymykala sportu. My jsme zvolili street art, což je malování po deskách, které budou na náměstí Edvarda Beneše a bude se to hodnotit jako disciplína. Může to být zajímavý. Pojďme dál. Krátký přehled, že v Jablonci se bude sportovat taktéž. Asi nejsložitější bude triatlon a letní biatlon. Co se týče cyklistiky, která bude v Bedřichově, tak tady uvedená není. Můžeme dál. Ano, je tady cyklistika Bedřichov, tam bude závod horských kol. Můžeme dál. Asi největší problémy vznikly s ubytováním.
Začínáme nejrozsáhlejším zařízením, což je Technická univerzita v Liberci. Postupně přecházíme až do komerčních zařízení. Ten Interhostel vlastně už je komerční zařízení, ale drtivé většině jsou to naše zařízení krajská, to znamená domovy mládeže, a k tomu Technická univerzita a zbytek jsou komerční ubytovny. Můžeme dál. Pořád se to týká jednoho a toho samého. Jedinou výjimkou je Turnov. My jsme museli, že ta kapacita zhruba 4,5 tisíce lidí v normálním bydlení nešla dát do komerce, tak jsme použili domov mládeže střední zdravotnické školy v Turnově a ten zbytek jsou penziony v Jizerských horách. Můžeme dál. Doprovodné programy, to vás asi může velice zajímat. Slavnostní zahájení je 23. to jest června v neděli, a to ve sportparku v 5 hodin. Pak budou probíhat doprovodné programy na náměstí v Liberci a na Tajvanu v Jablonci, plus k tomu kulturní akce. Můžeme dál. Tohle je přehled toho, co je v Liberci. Ano, budou dva olympijské domy, jeden olympijský dom ve sportparku, druhý olympijský dům na Technické univerzitě, bude to pro veřejnost, bude se tam promítat historická záležitost, budou olympijské dokumenty, k tomu se přidá ještě sportfilm Liberec a bude to doplněno ještě spoustou dalších zajímavých akcí, například fyzioterapeutické poradenství a podobně. Můžeme. To, co teď vidíte, se bude dít na náměstí Eduarda Beneše v Liberci. Jde o kulturní program ve prospěch nebo pro všechny účastníky. Budou to dvě velké akce s doplněním hudebních skupin. My všechno budeme v rámci Liberce a Jablonce přepravovat okružními jízdami autobusem. To znamená, že doprava bude zajištěná mimo městskou hromadnou dopravu, ale přesto se může stát, že v městské hromadné dopravě se někdo s akreditací, která bude na krku závodníka či trenéra, tak se může pohybovat i v městské hromadné dopravě. Tady máte zhruba přehled, co se tam bude dít. Můžeme dál. Jablonecká přehrada ve Mšeně bude mít rovněž kulturní program zhruba ve stejném rozsahu. Ten přehled máte uveden. Můžeme. Doprava. Dopravní části jsme oslovili specialistu, pana Mečíře. Tuto dopravu zajišťuje u nás na zakázku, oslovuje dopravní přepravní společnosti. Vyčlenili jsme si předběžnou kalkulaci, vytvořili koryt Libereckého kraje a na základě toho jsme dali dohromady pracovní skupinu včas s panem Mečířem, který už byl u EOFu a u mistrovství světa, a doprava bude plně zokruhovaná a bude doplněna o posilové spoje, zejména v ranních a odpoledních hodinách. Asi největší problém bude na slavnostní zahájení a na slavnostní zakončení. Můžeme dál. Toto je podíl města Jablonce a Liberce. Tady vidíte ten obrovský rozdíl. Proto jsem tady, přijdu znovu a znovu děkuju za to, že jste k tomu přistoupili takto. Sportovní podmínky celého toho projektu jsou 35 milionů. 15 milionů dává Liberecký kraj. Zhruba 10 milionů dávají jednotlivé kraje prostřednictvím doplatku, příplatku či spolúčasti. Můžeme tomu říkat, jak chceme. 6 milionů dává ministerstvo mládeže a tělovýchovy. Část dává Český olympijský výbor, ten dává 1,2 milionů a ten zbytek dává do programu České televize. Tu částku, kolik stojí Česká televize, neznáme. Český olympijský výbor tvrdí, že to je zhruba 9-10 milionů korun. A jenom chci upozornit, že Česká televize bude dávat po celou dobu pondělí, úterý, středa, čtvrtek přímé přenosy. Přímé přenosy se sportovišť, slavnostních zakončení a i aktuálně z některých věcí, které bude považovat za důležité. Je to zajímavé, ale tento rok Česká televize nemá větší projekt než olympiádu dětí a mládeže. Bude to na základě minulých zkušeností. Česká televize přistoupila k tomu, že tu propagaci provede tímto způsobem. A myslím, že to je poslední slide. Tady máte možnost už teď sledovat web olympiády dětí a mládeže pod Českým olympijským výborem a na Facebooku rovněž. Můžeme dál. A to je konec. Asi několik sekund jsem přesáhl. Těch problémů je celá řada. Já slyším dnes a denně, se tady směju na paní kolegyni, dnes a denně slyším problematiku, že té propagace je málo. Částečně s tím souhlasím. My jsme na tu propagační část nevyčlenovali peníze. Pomohli jsme si spíše tím, že jdeme do základních škol. Opět děkuju na přístup jednotlivých škol k tomu, že tam jde hodina tělesné výchovy. My tam přivážíme naše sportovce. Snažíme se být vyloženě s tím podhoubím toho sportu, to znamená ve školách, ve sportovních oddílech. A informace půjde po médiích, ta by měla začít teď 1.5. A jediné, to je formou agentury Paliamo, jediné, co nám skutečně trošku chybí, je, že to město není polepené, ani Jablonec není polepený, ani tramvaje nejsou polepené, ani autobus není polepený, ale to nám stojí nějaké peníze, tak tady na to zatím jaksi malinko abstinujeme tady v tomto smyslu, ale teď se jedná hodně o tom, abychom to zlepšili. Pokud ještě doplním, tak doplním jednu informaci o tom, že všechno zaštiťuje Liberecký kraj s Českým olympijským výborem, je to náš partner, kterého nemůžeme opomíjet. Některé podmínky Českého olympijského výboru jsou jiné
a my je musíme respektovat. Zejména se jedná o reklamní podmínky do přímých přenosů České televize, které jsou omezené jejich smluvními partnery. Tím to neschazuju, jenom prosím, abyste se nedivili, že třeba hlavním sponzorem je třeba automobilka Toyota, nikoliv Škoda. A to už tak bývá ve světě. Tak já jsem vyčerpal všechno, jestli máte k tomu dotazy. Já jsem to udělal velmi, velmi jednoduše a nechtěl jsem tam dávat detailní věci, těch je skutečně velká spousta. Pane primátore, vracím vám slovo, děkuji. Děkuji panu náměstkovi, hejtmana panu Tulpovi. Má někdo na něho dotazy? V tuto chvíli, protože v materiálu, který máte předložen, schvalujeme dodatek číslo 1 ke smlouvě o spolupořádání 9. her. Tímto dodatkem my alokované peníze převádíme přímo tedy Libereckému kraji, tak aby za to mohl provést platby, ke kterým jsme se původně zavázali my jako město. Takže jestli nejsou, paní Balašová, prosím. Odpoledne. Pan náměstek se na mě usmíval. Já jsem také byla pozvána na organizační výbor této krásné sportovní události, takže tímto děkuji. Zapojila jsem se také do organizace a nabídli jsme s paní Žáčkovou, s novou vedoucí odboru vlastně sportu a kultury, že bychom pomohli s tou propagací a nejde o peníze, spíš jde o tu práci, o ten marketing jakoby trošičku nakopnout, dá se říct. A jinak informace za sportovní výbor, prošla nám tato věc zcela jednoznačně všemi hlasy, takže sportovním výborem to prošlo. Takže děkujeme. Děkuji. Zeptám se pana korytáře, jestli to bylo na finančním výboru. Pan korytář. Měli jsme to. Neměli. Ne. Takže jestli nejsou žádné další dotazy, tak nechám hlasovat. Budeme hlasovat o návrhu usnesení bodě 3. Hlasujeme prosím. 35 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel, pane. Děkuji vám. Náměstku Tulpo, děkujeme. Hodně zdaru. Pokračujeme bodem 4. Tak já jenom poprosím pana kolegu Němečka, aby se ujal když tak řízení. Já si ještě dovolíte, tak abych na začátek řekl jednu takovou poznámku, kterou jsem měl tady připravenou. My se samozřejmě snažíme, aby jste na ty vaše mnohdy náročné a dlouhé otázky dostali úplnou odpověď. A naši kolegové, kteří tady, nebo moji kolegové, kteří tady často odpovídají, tak je to spíš pro ně zkouška pohotovosti, nežli zkouška nějaké odborné zdatnosti, jak by měli odpovědět. Tak jsme se dohodli tak, že když ten dotaz bude hodně obšírný a někteří z vás dávají hodně oči obšírné, tak se dohodneme tak, že dostanete písemnou odpověď. Taky když byste měli někdy dopravdy hodně dlouhou otázku, která se skládá z několika podotázek, tak bychom taky poprosili, kdybyste nám mohli dát předem ten dotaz také písemné formě. Dostanete na to samozřejmě lepší odpověď, než když je to, jak jsem říkal, zkouška té pohotovosti toho řečníka. Takže to jenom na začátek. A nyní k bodu číslo 4. Jsou k němu nějaké připomínky, nějaké dotazy? Nejsou, takže potom budeme hlasovat. Bod číslo 4, pro 34, proti nikdo, zdržel se jeden. Následující bod číslo 5, je k němu nějaký dotaz? Pokud není, tak nechám hlasovat. A pardon, omlouvám se, pan Baxa, prosím, pan Baxo. Jen obecně dobré odpoledne. V pondělí na předsedech klubu jsem dával jako podnět to, aby se sjednotili alespoň v základních obrysech pravidla mezi prodej nemovitostí u nás a ve Vratislavicích, zejména v tom, že Vratislavice neprodávají podle znaleckého posudku, ale jenom podle interního předpisu. My ano, takže ty některé ceny v těch Vratislavicích úplně podle mě neodpovídají současným podmínkám a my za to pak neseme zodpovědnost, protože my jsme ti finální, kteří prodávají. A já už jsem to tady navrhoval v minulých letech víckrát, ale nikdy to nedošlo sluchu. A ta druhá věc, jestli by ještě bylo možné v těch katastrálních mapách vždycky vyznačovat, jestli tam je související nějaký pozemek žadatele, podobně jako se to dělá u těch materiálů do Liberce, aby bylo zřejmé, co se prodává, komu a proč, a jestli se třeba nezabrání nějakému přístupu na pozemek. Děkuji moc krát. Děkuji, pane Baxu, za připomenutí. Odbor majetkové správy ve spolupráci s Vratislavicami připraví interní předpis, který bude v souladu, tak jste to říkal vy. Je k tomu ještě nějaká další? Aha, jo, pan Pohanka, omlouvám se. Dobré odpoledne, jenom rychle odpovím panu Baxovi. Já už jsem, myslím, na to odpovídal na minulém nebo předminulém zasedání zastupitelstva. Městský obvod Vratislavice nad Nisou provádí prodeje nemovitostí dle stejného interního předpisu, jaký je aplikován v rámci statutárního města Liberce. Úplně stejně. Ale v případě toho, že ty pozemky jsou menší než 500 metrů čtverečních, tak si můžeme vybrat, jestli je možné, tak jako v případě prodejů statutárního města Liberec, tak je možné si vybrat, jestli chceme prodávat na základě interního předpisu nebo na základě znaleckého posudku. Čili opakovaně říkám, že ty prodeje probíhají úplně stejně jako v Liberci. Hlásí se pan Petrovský. Dobré odpoledne. Chtěl jsem se jenom ujistit tady u toho prodeje, že tam zůstane to věcné břemeno chůze a jízdy kvůli ostatním pozemkům. Ano. Dobře. Jsou nějaké další připomínky, dotazy? Pan Baxa. Děkuji. Tu podmínku 500 metrů chápu. Tam pak byla ještě druhá podmínka, to je, když by ta cena mohla přesahovat půl milionu korun, což při těch dnešních cenách v Liberci, které jsou, tak je celkem
očekávatelný u toho prvního pozemku by to asi bylo relevantní? Děkuji. V případě toho prvního pozemku, myslím, prvního pozemku, to je první majetkoprávní operace, kterou jsme projednávali. No, v zásadě, abych to jenom zopakoval, to, co jsem řekl před chvílí, skutečně se držíme interního předpisu, schváleného interního předpisu statutárním městem Liberec. Nemáme jiný nebo svůj vlastní interní předpis. Dobře, byla pan Baxo vysvětlena, ten váš dotaz? Vysvětleno, jo, ale moc s tím nesouhlasím, protože u toho prvního pozemku a u toho bodu 8 až 10 si myslím, že by ten znalecký posudek byl na místě, ale já fakt nevím, na základě čeho v Ratislavice fungují, OK, je to na základě interního předpisu, ale u nás tam byla ta ochrana pro nás jako pro zastupitele, ten znalecký posudek u toho, kde by hrozilo, že to může být nad 500 000, prostě proto, abychom měli jistotu, no, jako my jako zastupitele Liberce, kteří pak za to neseme ve finále zodpovědnost. Ale je to na vás jako na radě města, jak se s tím vypořádáte na radě městského bodu. Děkuju. Dobře, já nechám teda hlasovat o tomto bodě, čili navržené usnesení. Děkuji vám. Bod číslo 5. Ano, pardon. Ano, pro 35, nezdržel se nikdo, proti také nikdo. Tak, bod číslo 5, 6, jsou nějaké připomínky k tomuto bodu? Pokud nejsou, tak nechám hlasovat. Pro 33, zdrželi se 2, proti nebyl nikdo. Děkuji vám. Bod číslo 7, opět máme poprávně Bratislavice. Jsou nějaké připomínky? Nejsou. A pan Petrovský? Já jsem se tady chtěl zeptat, jestli tam zůstane zachován přístup k těm ostatním nemovitostem, že tam minimálně jedna vypadá, že používá tuhle tu cestu, a za druhé obecně si úplně nemyslím, že je rozumné prodávat zelení takovýhle veřejně přístupný cesty, který pak město může využít i v budoucnu, dalo by se to řešit pronájmem nebo nějakým smlouvu o tom, že tam můžou vcházet, výjíždět ty obyvatele. Děkuji, že to odpověď pana Pohlanko. Tak ano, přístup tam samozřejmě zůstane zachován, a tak jak jsem informován, tak to se týká této majetkoprávní operace, tak souhlasí s tou majetkoprávní operací, souhlasí i vlastník té nemovitosti okolo, čili je to v souladu. Děkuji. Ještě nějaký další dotaz v této majetkoprávní operaci? Pokud není, tak nechám hlasovat k bodu číslo 7. Pro 34, proti nikdo, držel se 1. Bod číslo 8, majetkoprávní operace v Ratislavice nad Nisou opět. Je nějaký dotaz k tomuto bodu? Pokud není, nechám hlasovat. Děkuji. Pro 35, proti nikdo, zdržel se nikdo. Děkuji vám. Bod číslo 10, opět majetkoprávní operace v Ratislavice, kde se jedná o směnu a dar. Musíme tady 9, musíme tady hlasovat jednotlivě. Ano. Dobře, takže nejdřív budeme připomínka ke směně. Prodej. Je nějaká připomínka prodej? Není, takže nechám hlasovat. Děkuji. 34 pro, proti nikdo, zdržel se 1. Bod číslo 10, opět majetkoprávní operace v Ratislavice nad Nisou. První je směna pozemku. Je ke směně nějaká připomínka? Není, budeme hlasovat nejdřív o této směně. Děkuji. 35 pro, proti nikdo, zdržel se nikdo. Děkuji. A nyní dar. Je připomínka k daru podle tohoto materiálu, podle této operace? Není, děkuji, nechám hlasovat. Číslo 10 a jedná se o ten dar. Já jsem se na to ptal. Dobře, já jsem se ptal, že se má hlasovat. Vážně, omlouvám se za to. Dobře, takže bod číslo 11, majetkoprávní operace, prodej pozemku. Je nějaká připomínka? Pan Baxa. Tam, jestli bych mohl požádat o oddělené hlasování k tomu bodu 6, tam, kde byl nejdříve nesouhlas odboru hlavního architekta, mně ten nesouhlas stále přijde odůvodněný. Co se týče bodu 8, který jsme tady měli už minule, tak tam šla e-mailem předsedům klubu informace, že to věcné břemeno bylo zřízeno, které bylo požadováno minule. Děkuji. Ano, další následuje pan Korytář. Dobré odpoledne, jenom zprávu s jednáním finančního výboru. Finanční výbor projednává majetkoprávní operace jednotlivé, které jsou nad 100 000 korun. Žádná z těch operací se nesetkala s kritikou, takže finanční výbor podporuje ty operace tak, jak jsou předložené. Zároveň bych rád to samé zopakoval u bodu 15 a 16, což jsou záměry prodejů, kde z hlediska finančního výboru také nebyly žádné připomínky, a tudíž doporučujeme tyto body schválit. Děkuji. Pan Petrovský. Krom toho, s čím se ztotožňuji, co tady říkal kolega Baxa, tak jsem se chtěl zeptat, žádal jsem o to, když jsme tady schvalovali záměr prodeje toho pozemku bod 8 a Vicena, jestli ta smlouva, která byla mezi městem a Vicenou uzavřena, je dodržována a jsou tam všechny body z jejich strany plněny. Tak já bych poprosil pana Schejpela k tomu bodu číslo 8, který odpovídal na ten bod. Teď. Dobré odpoledne. Smlouva o nájmu a koupené té věci ze dne 20.12.2006 byla naplněna. To stačí. Já myslím, že odpověď je jasná. Pane Petrovský, chcete se podívat na tu smlouvu? Já jsem doufal, že ji třeba dostaneme.
Můžeme. Můžeme tedy zaslat. Samozřejmě, dobře. Pan korytář. Pan kolega Petrovský se neptal na to, jestli smlouva byla naplněna, ale jak byla dodržována a plněna. To je trochu jako něco jiného. Naplnit a plnit jsou dvě rozdílné věci. Tohle si teda trošku ještě pamatuju jako zastupitel, jako náměstek, protože jsme to měli na odboru. Ta smlouva nebyla zcela naplněna, protože původně město, když pronajímalo společnosti Avicena na tyto pozemky, tak se počítalo s tím, že Avicena tam vybuduje podzemní parkovací stání v nějaké velikosti. Avicena to potom nedodržela. Ta parkovací stání vybudovala v menší míře, čímž ušetřili na nákladech. V důsledku toho potom si pronajali od města tu zelenou plochu, která je vedle Lidové školy umění, a to parkování teď řeší tímto způsobem. Takže z mého hlediska Avicena nebo investor tady trochu město odvedl nebo napálil, ale bohužel ta majetkoprávní operace už je hodně dlouhá. Ve chvíli, kdy jsme se k tomu dostali, tak se s tím v zásadě nedalo nic dělat. Vyprosil paní Matrovou. My vám odpověď pracujeme písemně, abyste ji měli všichni k dispozici. Nebylo slyšet. Ještě jednou. Písemně zpracujeme odpověď. Dobře, jak jsem avizoval, tak je komplikovanější věci, my připravíme písemnou odpověď. Jo, ještě pan Petrovský. No, já jsem o tu smlouvu žádal tady minule, aby byla prověřena, a to při záměru výkupu. Teďka tady slyším, že smlouva byla plně naplněna, a proti tomu informaci, kterou se já domnívám také, že smlouva naplňována nebyla, takže to je docela významný rozpor. A když písemnou informaci dostanu měsíc po tady hlasování, tak je to sice pěkný, ale já jsem to chtěl tady k tomuhle hlasování znát. A opravdu mě zajímalo teda, kde je pravda, jestli je smlouva naplněná nebo ne. Máte nějaký protinávrh, pane Petrovský? Já požaduju informace k tomu, abychom mohli tady zodpovědně hlasovat. K tomu nepotřebuji dávat žádný protinávrh. Dobře, my tento jeden bod stáhneme a až dostanete písemnou informaci, tak potom necháme hlasovat znova. Děkuji moc. Tak a nyní budeme hlasovat. Je ještě nějaká připomínka? Není. Takže budeme samostatně hlasovat o bodu číslo 6. Děkuji. Takže pro 30, proti 1, zdrželi se 4. Děkuji vám. A nyní budeme hlasovat o zbytku mimo těch dvou bodů. Takže děkuji. Pro 34, proti nikdo, zdržel se 1. Nehlasoval 1. Tak bod číslo 12, majetkoprávní operace, bezúplatný převod. Je nějaký dotaz k tomuto bodu? Není. Děkuji. Takže nechám hlasovat. Děkuji. Pro 36, proti nikdo, nezdržel se také nikdo. Děkuji vám. Bod číslo 13, majetkoprávní operace, bezúplatný převod. Je nějaký dotaz k tomuto bodu? Není. Děkuji, budeme hlasovat. Děkuji vám. Pro 36, proti nikdo, zdržel se také nikdo. Bod číslo 14, majetkoprávní operace, bezúplatný převod do vlastnictví Libereckého kraje. Je nějaký dotaz, připomínka? Není. Děkuji, budeme hlasovat. Děkuji. Pro 36, proti nikdo, nezdržel se taky nikdo. Děkuji. Bod číslo 15, majetkoprávní operace, prodej pozemku, část číslo 1. Jsou nějaké dotazy k tomuto bodu? Pokud nejsou, budeme hlasovat. Ještě najednou. A děkuji. Pro 35, proti nikdo a zdržel se 1. Bod číslo 16. Majetkoprávní operace, záměry prodej pozemku, část 2. Je nějaký dotaz nebo připomínka k tomuto bodu? Není. Děkuji. Budeme hlasovat k tomuto bodu? Děkuji. Pro 36, proti nikdo, nezdržel se také nikdo. Děkuji vám. Bod číslo 17. Je nějaká připomínka? Není. Děkuji. Budeme hlasovat. Děkuji vám. Pro 36, proti nikdo, nezdržel se nikdo. Bod číslo 17 schválen. Bod číslo 18. Majetkoprávní operace, záměr prodej pozemku. Je nějaká připomínka k tomuto záměru? Není. Děkuji vám, budeme hlasovat. Kdo je pro? Omlouvám se. Pan Petrovský byl přihlášen. Omlouvám se, pan Petrovský. Jenom jsem se chtěl zeptat odboru hlavního architekta, co je vedlo ke změně stanoviska, protože jestli to bylo teda opravdu jen na základě tady diskuze na zastupitelstvu města, jestli je to celý argument, který odbor hlavního architekta měl, protože předpokládám, že generál cyklodopravy znali předtím. Ano, prosil bych pana Kolomezníka, aby odpověděl na otázku pana Petrovského. Dobré odpoledne. Dá se říct, že jsme to znova prověřili. Prověřili jsme to právě na základě té diskuze, která tady proběhla na zastupitelstvu, a jako i vlastně vyjádření města nebo zástupu města, že ty aktivity by se tam asi zřejmě v dohledné době nerealizovaly. Takže tak. Dobrý, děkuji vám. Ještě nějaký jiný další dotaz k tomuto bodu? Pokud není, budeme hlasovat. Bodu číslo 18. Děkuji vám. Pro 33, zdrželi se 3, proti nikdo. Bod číslo 19, majetkoprávní operace, záměr nabytí části pozemku formou daru. Je nějaký dotaz, připomínka? Pokud není, budeme hlasovat. Děkuji. Pro 34, proti 1, nezdržel se nikdo, nehlasoval 1. Děkuji vám. Bod číslo 20, majetkoprávní operace, záměry směry pozemku. Jsou nějaké připomínky, dotazy? Pan Petrovský.
tak já když jsem tady viděl tuhle majetkoprávní operaci, tak jsem teda osobně nevěřil svým očím, co to tady vedení města předkládá na základě žádosti kalendáře Liberecka, tak možná bych jen pro zastupitele, kteří tady v minulém volebním období nebyli, bych připomněl, že kalendář Liberecka získal za výhodnou cenu, jestli nepletu, kolem 150 tisíc korun pozemek na hrázi Jezírka, kde měl podle smlouvy vybudovat infocentrum. To se mu nikdy nepodařilo a najednou si kalendář Liberecka vzpomněl, že tenhle pozemek už nechce a že ho smění za pozemek další městský, velice kvalitní, a najednou infocentrum bude budovat tam. Dovolím si říct, že se domnívám, že infocentrum v této lokalitě může bohatě pokrýt prostory, ať už ve vstupu do zoo nebo vstup do objektu PKO Lidových sadů, kde teda všude je i mimo jiný stálá služba. Věřím tomu, že třeba minimálně v těch Lidových sadech ta vytíženost není tak vysoká. Dál mi přijde špatné tady to nástupní místo, tady ten bod, prodat soukromé firmě, protože mělo by tohle by určitě mělo zůstat v majetku města. Město by se o ten pozemek a o ten ostrůvek mělo naopak samo trošku postarat, zvelebit ho, byť i dnes se dá využívat, ale rozhodně ne prodávat, a zvlášť ne s firmě, která nedodržela původní smlouvu, kterou s městem uzavřela. Takže věřím tomu, že když se tady nad tím bodem ostatní zastupitelé opravdu zamyslí, podívají se, který pozemek pěkný, cený chceme prodávat, a ještě k tomu, že by se tam najednou zbudovalo nějaké infocentrum, tak věřím tomu, že vyhodnotíte, že je tady ta majetkoprávní operace nedobrá a že nebudete hlasovat pro. Z těch dotazů tak by mě zajímalo, jestli byla nějak vyřešena ta smlouva s kalendářem Liberecka na ten původní pozemek, kde se domnívám, že nebyla dodržena. Děkuju. Děkuju, pane Petrovský, paní Kucumová. V podstatě také jako pamětník, jako pan Petrovský, jsem chtěla připomenout něco podobného. To infocentrum na původním místě nikdy nevzniklo. Teďka máme zase směřňovat za jiný pozemek, kde jsou vlastně dvě možnosti, buď to by tam to infocentrum vzniklo, z čehož bych asi úplně radost neměla. Ten, kdo to tam zná, tak ví, že jsou tam opravdu krásné vzrostlé stromy a já si moc neumím představit, kde tam chce ještě někdo budovat infocentrum, nehledě na to, že skutečně těch prostor, které jsou městské a které nejsou zcela vytížené, tak je v okolí poměrně dostatek. A takže buď to tam vznikne, nevím kde, anebo to tam zase nevznikne, stejně jako to nevzniklo tehdy na hrázi u Jezírka. Potom úplně nevidím důvod, proč bychom tuto směru měli podporovat. Také mě velmi překvapila tato žádost. Děkuji vám, pan Žídek. Já nejsem určitě takový pamětník jako paní Kocumová, nicméně si dovolím podotknout pár faktů. Prvním faktem bylo, že to infocentrum tam mělo vzniknout, pokud se nepletu, na základě toho, že tam v té době fungoval jak východ, tak vstup do zoologické zahrady. Jedna. Tím, že pak se rozhodlo o tom, že se vybuduje nový vchod, tak to infocentrum postrádalo na tomto místě smysl. Nebylo tím pádem dodrženo podle té smlouvy, jak vy říkáte, to, co mělo být dodrženo, že bude vystaveno infocentrum. Nicméně dá se říci, že vymáhání toho, aby to infocentrum tam vzniklo, bylo na nás jako na městě. Pakliže tam nebylo nějakým ustanovením ve smlouvě, když se ve smlouvě říká, že má být ten pozemek vrácen městu, tak tím, kdo to měl vymáhat, aby se naplnila ta smlouva, bylo vaše vedení, to znamená pan primátor Korytář v době, kdy k určitému datumu nebylo vystaveno infocentrum, nebo spíše pan náměstek Baxa, který v té době byl, jestli se nepletu, náměstkem pro ekonomiku, tak vy jste měli vyžadovat naplnění té smlouvy a měli jste žádat ten pozemek zpátky. To, že my teďka chceme ten pozemek zpátky, je především z toho důvodu, že to není na žádost kalendáře Liberecka, ale je to na žádost naší, jelikož je nutné opravit tu hráz a ta hráz je na hraně toho pozemku. Tím pádem je pro nás rozhodně výhodnější nabídnout někomu směnu toho pozemku, zvlášť když chce vybudovat infocentrum na místě, které k tomu bude vhodné. Děkuji vám, pan Langer. Tak on asi to podstatné už řekl pan radní Židek, totiž, že ta geneze toho materiálu, který máte před sebou, je právě opačná, než jste kolegové říkali. My jako město a zoologická zahrada, která má ten prostor svěřený k užívání, stojí o to, aby kalendář Liberecka opustil majetko právně tu hráz, protože do té doby my nemůžeme s tou hrází dělat vůbec nic. A vodoprávní úřad na nás velmi tlačí, abychom ty pozemky scelili a konečně tu hráz opravili. A samozřejmě ten materiál vždycky musí být nějakou dohodou dvou stran, a abychom byli schopni dosáhnout toho, vymístit kalendář Liberecka z té hráze, tak hold musíme na druhé straně nabídnout něco, o co mají oni zájem. Tak to prostě je. Čili pokud já jako gestor příspěvkové organizace mohu v tuhle chvíli lobovat, tak zaplať pánbu za to, pokud se ten materiál schválí, protože jinak tu hráz dokupy nedáme. Děkuji panu Langerovi, prosím pana profesora Šerbauera. Já
musím odmítnout oba dva ty argumenty, protože my přece opravujeme svůj majetek v mnoha případech tak, že uzavíráme smlouvu s nějakým soukromníkem na to, že na jeho pozemku po dočasnou dobu bude prováděna nějaká stavební práce. To je normální, dělají to i ty soukromníci, kteří zase žádají město, aby tohle mohli udělat. Hrá se lze nepochybně opravit i bez toho, abychom tuhle směnu prováděli. A druhá věc je, já to vidím ještě možná trochu ostřeji, protože ten pozemek svého času se stal takovou pákou. Pákou kalendáře Liberecka na to, aby si mohl vybírat a říkat, co kde chce ve městě za to směnit. No a teď se domnívám, že ten pozemek naproti ledovým sadům bude ještě účinnější pákou, že tam nevznikne nic, ale že budeme za pár let tady ve stejné situaci a budeme říkat, no ale my ten pozemek nutně potřebujeme, protože to je přece v té části hned naproti vstupu do ledových sadů, je tam chodník, tam to nedává smysl, aby to vlastnil kdokoliv jiný než město. A samozřejmě je to tak, nedává smysl, aby to vlastnil kdokoliv jiný než město. A teď to ale předáme bez všeho. To je přece hloupost, opravdová hloupost. Děkuji, paní Kocumová. Mně přijde úsměvné, co všechno měl pan Baxa za 4,5 měsíce, než ho také vaše strana odvolala stihnout. Takže jsem zjistila, že tohle je další z věcí, kterou má na krku, že nestihl vyřešit pozemek, který pronajela vaše vláda někde už v roce 2008 a on to nestihnul. Nicméně to opravdu je spíš jenom k tomu, jak si kdo pamatuje historii a jak ji kdo interpretuje. Nevím, co tam je za záměr, když se podíváte, je tam informace, že je tam velmi hodnotná zeleň, že všechny záměry by měly být diskutovány i státní památkovou péčí. Ten prostor, volný prostor, který tam by měl být na vystavení nějakého informačního centra, tam v podstatě není, já tam chodím denně, takže tahle ta majetkoprávní operace mi skutečně nedává smysl. Děkuji vám. Kromě té páky, o které mluvil pan Schilbauer teda. Děkuji, pan Korytář. Mě teda také pan Žídek opravdu svým vystoupením pobavil. Za těch 4,5 měsíce, co jsme byli ve vedení města, tady třeba s kolegou Baxou, tak se nepodařilo napravit všechny ty věci, které tady po vás zbyly. Abych připomněl, třeba podařilo se napravit to, že se od pultu centrální ochrany, který provozuje městská policie, odpojili domy některých členů a kamarádů ODS, které tam byly zdarma hlídané. Tak to se nám třeba podařilo, na kalendář Liberecka jsme čas už neměli. Já bych se chtěl zeptat pana náměstka Langra, jestli existuje písemná žádost na kalendář Liberecka, aby umožnili zoologické zahrady nebo městu tu opravu hráze realizovat, to znamená, aby tam dali nějaké věcné břemeno, nebo zkrátka souhlasili jenom s tím samotným projektem, a zda máme zamítavou odpověď z kalendáře Liberecka. Pokud tu zamítavou odpověď z kalendáře Liberecka máme, tak bych požádal o její kopii. Ještě bych možná připomněl jednu věc, jestli teda jenom chci se ujistit. Kalendář Liberecka má pozemek na té hrázi, ale samotné tělezo hráze celé je v majetku města, respektive správě zoologické zahrady. Je to tak? Poprosil bych o odpovědi. Děkuji. Odpovíme pořadě, jo. Tak. Ne, tak kolegové mě pustili, tak se omlouvám. Nemám tu informaci. Nemám tu informaci na tu první vaši otázku. Nedělám majetkové věci, neumím, ale kolega Schejbal, pokud má, tak dohledá. Dobrý. Pan Petrovský. No, zdá se tedy, že město to ani neskoušelo žádat, že předpokládám, že by tady v materiálech bylo. Já tady naopak materiálu vidím žádost kalendáře Liberecka o tu směnu a ta argumentace, že můžeme být rádi, že si vybrali takovýhle pozemek, tak tu naprosto odmítám. Takováhle argumentace tady byla při směnách pozemků při mistrovství světa 2009, kdy tady město přicházelo o pozemky cenné, hodnotné, jenom tím, že si developer, podnikatel určil a píchnul prstem. Tohle opravdu úplně odmítám. My naopak bychom měli při tomhle tom prodeji řešit, nebo tady tý směně řešit, že ta smlouva nebyla naplněna. A co z toho, z té smlouvy vyplývá, jestli mají pozemek vrátit, jestli mají doplatit plnou kupní cenu, a nikoliv to, že teďka nám milostivě vyhovějí. Tohle to není přeci možný při tom jednání vůbec brát v potaz. Tady se v tom ve stanoviskách odboru se i píše, že musí zůstat zachována zeleň, že je to požadavek, jak tam budou budovat infocentrum, když tam zůstanou ty zrostlé stromy, nebo je tam připravený už nějaký záměr, projekt, nehledě na to, že já si tam nepřeju tam teda žádné infocentrum, prostoru tam naproti vidím dostatek a obávám se, že tady ta lokalita dostane, nebo bude znehodnocena významně. Stále se točíme kolem té smlouvy, tak bych poprosil, jestli bychom třeba mohli udělat pauzu a podívat se na ní a že by nám tady na městě to vyhodnotili, jak to s ní, s jejím plněním je a jaké tam jsou podmínky ohledně jejího nedodržení. Já mám, pane Petrovský, takový návrh, že protože se jedná pořád pod záměr, my tu
samozřejmě to tady budeme předkládat ještě jednou. Do té doby se tyhle ty všechny věci, které vy tady připomínáte, samozřejmě mohou dořešit. Pan náměstek Scholz. Děkuji, takže hezký den, vážené dámy, vážení pánové. Já se také zařadím do toho, do té fronty těch pamětníků tady, protože tady jsme seděli před těmi 11 lety, kdy se ta privatizace schvalovala. Asi jsem byl tehdy proti. Nicméně je potřeba vidět ten kontext. Kalendář Liberecka jako firma působící v cestovním ruchu tam tehdy chtěli vybudovat infocentrum, protože měli asi skutečný upřímný zájem a nějaký komerční zájem na tom, aby se tam ta infrastruktura pro turisty zlepšila. Samozřejmě ve chvíli, kdy jsme, nebo kdy ještě předchozí vedení města zahájilo proces, ale potom to naše následující vedení města dokončilo proces, kdy v rámci integrovaného plánu rozvoje města zóna Lidové sady se podařilo zajistit hodně peněz z Evropské unie na vybudování zázemí pro zoologickou zahradu dole a nový vstup pro zoologickou zahradu nahoře, tak postrádal smysl budovat infocentrum dole, když ty turisty začaly chodit zhora. A už tehdy jako náměstek, ten, který měl na starosti tu majetkovou správu, jsme jednali o tom, jak vlastně tu turistickou infrastrukturu zajistit. A dobře se na to vzpomínám, kdy jsme se bavili se zoologickou zahradou, že oni mají své penzum informací, svoje návštěvníky, ty se nekryjí se stejnými návštěvníky, kteří nastupují do těch Jizerských hor. Připomenu k tomu i ten historický kontext, kdy ten objekt Lidových sadů za komunistů zvaný PKO, předtím Volksgarten, byla vlastně turistická ubytovna sloužící turistům, kteří chodili do Jizerských hor. A naopak na tomto nástupním místě já bych byl velmi rád, kdyby tamto infocentrum vzniklo. Zároveň ale při respektu požadavků přenesené působnosti, které tam máte naznačeny, že se musí chránit stromy a vzhled toho infokoutku se musí konzultovat s památkářema. Ale osobně si myslím, že tohle už je komerční riziko kalendáře Liberecka. Na radě města jsme to ještě ten materiál doplnili tím, že jsme tam s kalendářem Liberecka domluvili předkupní právo, kdyby kalendář Liberecka ten pozemek chtěl někomu posunout dál. Protože tak, jak jsme se před těmi 11 lety tady o tom bavili, já se domnívám, že kalendář Liberecka, pokud něco, tak by tam stavili infocentrum. Kdyby to chtěl prodat někomu jinému, tak město má předkupní právo. Myslím si, že je to slušná firma, jsou to Liberečané a nemusíme být strach o to, že by tam postavili něco nevhodného. Navíc podívejte se sami do mapy, jak je ten pozemek velký. Tam se skutečně žádný developerský projekt rozhodně postavit nedá. Buď to tam bude tak, jak je to tam nyní, anebo tam bude infocentrum. Oboje si myslím, že to pro město je dobře. A ten argument, že my získáme pozemky na hrázi, o které jsme přišli, ten je skutečně platný, protože bez souhlasu a součinnosti těch vlastníků pozemků tu hráz prostě opravit nemůžeme, takže myslím si, že tato směna je pro Liberec dvojnásobně výhodná. Děkuji vám, paní Pavlová. Dobrý den, vážení kolegové a kolegyně, velice nerada vás zdržuju, ale jsem taky pamětník a zdá se mi, že takhle, jak na vás koukám, jak vás znám a jak věřím, že takový jste, že jste Liberečáci, že tohle nemůžete schválit. Už se Liberci povedlo vám starostům, že se postavilo v Lidových, teda v podstatě v památkové zóně sídliště na Masarykovi. Tady ten kousíček, kde už, jak říká pan Scholz, je místečko na stánek. My ho budeme prodávat pro tohle, aby ani tam město už nemělo možnost si s tím prostě pracovat, jak je zapotřebí, aby to zůstal volný prostor. My všechno musíme zastavět i v památkové zóně. To, co se teď, co vzniklo na Masaryčce, to je prostě tragédie pro tu památkovou zónu v Liberci. A památkáři to schválili. Národní památkový ústav to schválil. Já, když jsem byla za ředitelem památkového ústavu, tak ten mi řekl, já jsem z toho nešťastný, já nemůžu nic dělat, sežeňte petici a ono se to změní. To řekl mě, zastupitelce města, občanovi města, ředitel Národního památkového ústavu. A my teďka tady budeme prostě stavět stánek u vchodu do Jizerských hor. Děkuji vám, pan korytář. No, on je to jenom záměr, tak se ještě o tom asi bude diskutovat, ale chci tady něco navrhnout, ještě zopakovat jeden argument. Přece pokud jako město máme v Lidových sadech vchod do zoologické a je tam zároveň vchod do Lidových sadů, kde je stálá služba, tak pokud je tady záměr, aby tady fungovalo nějaké informační centrum, tak kde jinde by mělo fungovat, než buď v tom novém vchodě do zoo nebo v tom vchodě do PKO. Tohle si myslím, že je trochu jako nepromyšlený. Chápu, že tam kalendář Liberecka může mít nějaký záměr, ale nezdá se mi, že by to bylo v zájmu města. No a potom ještě jedna věc. Za mě ta směna není nutná pro opravu té hráze a hned vysvětlím proč. A chtěl bych požádat vedení města, aby se obrátilo na majitele toho pozemku se žádostí o to, aby kalendář Liberecka umožnil v případě rekonstrukce této hráze tuto akci s tím, že pozemky si může nechat i nadále a pouze by umožnil to, aby se ta oprava ať už dotačních nebo z nízkých peněz mohla uskutečnit. Nedovedu si moc představit, že kalendář Liberecka, tato liberecká firma, která často od města žádá dotace,
tento souhlas nedá. Takže jenom se chci zeptat, jestli někdo z vedení města se obrátí na společnost Kalendář Liberecká se žádostí nikoliv o odprodej pozemků, ale pouze to, aby v případě, že se tam ta rekonstrukce rozeběhne, tak aby tu akci umožnili a dali k ní souhlas. Protože to je, myslím si, nejjednodušší řešení. Já myslím, pane koritáři, že všechny ty připomínky, které tady byly vzneseny, všechny projdeme jednu po druhé a zajmeme k tomu nějaké stanovisko, tak jak je to běžné v řadu jednání. Pan Petrovský. Já už se jenom nechci opakovat, souhlasím s tím, co tady říkal kolega koritář, v podstatě navazoval na to, co jsem říkal hnedka v úvodním příspěvku. A jenom poslední věc, já bych opravdu požádal o tu informaci, jak je to s tou smlouvou a jejím dodržením, respektive nedodržením. Požádal bych o stažení toho materiálu, protože minule, když jsme tady schválili záměr toho odprodeje chodníků a Aviceny, tak mě bylo slibováno, že se to do programu, nebo až bude na programu prodej, takže to rozhodně bude smlouva prověřena, že ji tady dostaneme, že dostaneme informace, jak byla naplněna. Nestalo se nic. Já tady vedení města samozřejmě děkuju, že ten bod stáhli, ale pro nějaký větší klid bych byl rád, kdybychom nejdříve znali všechny ty informace a teprve pak si odhlasovávali materiál i tenhle ten záměr. Děkuju. Dobře, je ještě nějaká další připomínka k tomuto materiálu. Připomínám opět, že se jedná o záměr a že o něm tady budeme dále ještě jedna, takže dám hlasovat o něm. Děkuji vám. Takže pro 25, proti 8 a zdrželi se 3. Děkuji vám. Bod číslo 21, majetkoprávní operace. Jsou nějaké připomínky k tomuto materiálu? Pokud nejsou, nechám hlasovat. Pardon, pan Baxa, omlouvám se. Promiňte, já jsem čekal na nějaké slovo předkladatele, protože to jsou pozemky, o kterých jsme se hodně bavili v pondělí na předsedech klubů. Jsou to pozemky ve Vesci, které se týkají nové výstavby okolo ulice Nad Rybníkem. Ty pozemky mají svou zajímavou historii, která spočívá v tom, že v roce 2010 na nich byla schválena, nebo 2011 na nich byla schválena tímto zastupitelstvem plánovací smlouva, na základě které velkou většinu těch pozemků související s tou novou výstavbou pod silnicemi a podobně mělo město získat bezúplatně. Ta plánovací smlouva pak byla několikrát prodloužena a dokonce v roce 2018 tady na zastupitelstvu byla darovací smlouva na některé části těch pozemků. Já jsem se zkoušel v pondělí požádat o informaci, jaké přesně pozemky teda nakonec byly převedeny nebo nebyly převedeny a jak to přesně je. Nyní máme navrženo to, abychom vlastně vykoupili někde řádově zhruba za 2,5 milionu korun, nebo jaká přesně částka se tam v tom materiálu pohybovala. Nebo za znalecký posudek, psal se tam nějaký odhad, nakolik by to mohlo přesně tak, cena dle interního předpisu, že odpovídá asi 2,6 milionu, což je skutečně hodně peněz, který by se dali využít i jinde. Tak já bych chtěl požádat, jestli by ten materiál bylo možný stáhnout, anebo třeba i rovnou neschválit, protože ta plánovací smlouva byla podkladem pro územní studii, která vůbec umožnila tam nějakou zástavbu a bylo vlastně v zájmu investora tomu, to, aby tam nějaký ta plánovací smlouva byla velkým zájmem investora, aby tam vůbec nějaký zástavby mohlo dojít. A chtít teďka po nás jako po zastupitelích, abychom dali 2,5 milionu za navazující pozemky, které jsou navíc důležitý zase znova především pro toho investora, protože ten investor tam plánuje další zástavbu navazující a je potřeba zajistit bezpečnost dopravy, chodníky a podobně, tak chtít po nás, abychom kupovali za 2,5 milionu korun další pozemky, se mi zdá naprosto neadekvátní. Takže já bych se v tomhle chtěl požádat o buď o stažení materiálu a zmapování, jaké přesně pozemky jsme teda dostali nebo nedostali a proč, anebo abychom tuto majetkoprávní operaci odmítli. Děkuju. Já ještě než požádám o slovo pana doktora Hrona, tak bych uvedl, že opravdu ten dotaz tam byl vznesen na jednání předsedů klubu a na základě toho rozhodnutí této připomínky bylo se dohodnuto, že 15. května se sejde vedení majetkové správy a správy majetku města paní doktorkou Alinčovou, aby projednali právě tu plánovací smlouvu a její dopady. A jestli vás můžu poprosit, pane Hrone? Já jsem měl v úmyslu jenom nahlásit střed zájmu. Dobře, děkuji. Pan náměstek Scholz. Tak já jsem na základě toho dotazu pana kolegy Baxy z pondělka na to předsedům klubu psal nějaký svůj názor. Tam dochází k jistému nepochopení. Ty věci, které jsou předmětem té plánovací smlouvy, ty nám ta investorka předá právě na základě té plánovací smlouvy, ale pak tam je ještě velká spousta pozemků, které si vymínil odbor hlavního architekta až po schválení předchozím vedením města té plánovací smlouvy a ty logicky nemohou být součástí té plánovací smlouvy a teďka ona žádá město o směnu anebo o výkup. Já vám řeknu úplně upřímně za jakoby svoji gesci, kterou mám. Pokud to dneska zastupitelstvem neprojde, že město prostě ty pozemky nabít nechce, tak pro tu investorku to bude jasné sdělení, že nám je třeba má darovat všechny, protože samozřejmě
samozřejmě pro biznis nebo pro nějaký komerční výnos tyto pozemky pro ní žádný význam nemají. Naopak s těmito pozemky se pro město pojí akorát povinnosti tam uklízet v zimě sníh a zametat v létě a svítit veřejným osvětlením. Na stranu druhou, ale nemůžeme taky pominout to, že tam bydlí přeci lidi. A možná bychom to jako tu vůli odboru hlavního architekta jako naplnit měli. Oni si vymínili to, že tam chtějí nějaký veřejný prostory a jako tomu investorovi to je asi poměrně jedno. Já tam, a to nechci soudit, protože to byla jakoby záležitost předchozího vedení města, kdy vlastně paní náměstkyně bývalá Hrbková, která tady dneska není, takže blbý, že se mi to k tomu vyjadřuje, ale oni si objednali vlastně protiposudek proti té schválené studii, který vlastně řekl, že další výstavba už tam možná není, protože v té lokalitě ta kapacita silnic už prostě nestačí. Tím pádem tomu investorovi vlastně poměrně velkou část toho investorského záměru zhatili, ale to mi prostě nepřísluší soudit, protože prostě ten dokument tady vznikl, takže dneska jsme vlastně před rozhodnutím, jestli to chceme nebo nechceme za náš odbor, za naši gesty, říkám, i když to zastupí to nepřevezme, tak nějakou cestu k tomu, jak tam těm lidem uklízet sníh asi najdeme a dohromady svět se nezboří. Děkuji, paní Kocumová. Já bych skutečně tady asi chtěla požádat o stažení, protože pokud se 15.5., jak jste říkal, pan náměstku má sejít a majetková komise a má projednat, jaký je tady současný stav, tak mi přijde trochu nelogické, abychom nyní o tom hlasovali a poté se scházela tato komise, která to má projednat. Já si myslím, paní Kocumová, že bychom měli jako ten záměr odsouhlasit s tím, že potom ve finále budeme hlasovat a budeme mít všechny ty podklady a všechna stanoviska k dispozici. Pan Baxa? No, já už mám tady trochu špatnou zkušenost s tím, že se schválí nějaký záměr a řekne se, že pak to bude všechno dobrý, že se to všechno doladí. Ono se pak mnohokrát stalo, že nebylo, tak vlastně jenom znovu máme vykoupit pozemky, na kterých eventuálně by měly vzniknout chodníky, které tam ale jsou potřeba jenom pokud tam naroste doprava, pokud tam bude realizovaná další masivní výstavba. Pokud tam ta další masivní výstavba nebude, tak by minimálně od 10 dalších důležitějších lokalit tak v naší čtvrti, kde jsou ty chodníky potřeba mnohem víc, ať už při ulici Kašparová, nebo při ulici Vyhlídková, nebo při ulici Česká, nebo při ulici Dlouhá, těch lokalit fakt najdu celou řadu prostě jenom fakticky z ruky. A utrácet zrovna tady 2,5 milionu mi přijde úplně zbytečný. Na druhou stranu, pokud by těch 2,5 milionu měla být cena za to, že se zruší ten návrh na tu změnu zemního plánu, který znamená tu zástavbu těch luků mimo jiné taky právě paní doktorky Alinčové, tak já jsem všema 10 pro, za to by mi těch 2,5 milionů stálo. Ale stavět tam ty chodníky, jako vykupovat chodníky nebo pozemky pro chodníky, postavit tam z městského chodníky, abychom umožnili zástavbu těch luk, tak to mi teda přijde fakt hloupý rozhodnutí a pokud to nebude stažený, tak bych chtěl požádat o prostě hlasování proti tomu návrhu od samého začátku. 2,5 milionů je skutečně hodně peněz a dají se využít mnohonásobně efektivněji a lépe. Děkuji. Pan Korytář. Jenom procedurální tady k tomuto bodu. My z opozice se asi tohleto podpořit nechystáme. Když jsem dobře pochopil, tak v rámci koalice se o tom ještě budete bavit. Tak přišlo by mě lepší ten materiál stáhnout. Vy byste se měli dohodnout, jak s ním chcete nakládat a pak to sem dejte znova, nebo možná vlastně ten záměr se možná ani nepůjde, protože zjistíte, že já jsem tady slyšel nějaké pochybnosti, takže ty pochybnosti převáží a ta operace se vůbec nebude realizovat. Myslím, že to je zrovna ten bod, který by stálo za to stáhnout a ještě se o tom pobavte a pak nám to sem předložte znovu. Děkuji, pana Měsek Šolc. Tak já teda nejsem předkladatelem, ale myslím si, že tak, jak jsme to tenkrát nastavili ve formě těch záměrů, tak my vlastně tady říkáme záměr, pustíme se do znaleckého posudku, protože ty peníze, se kterými šermuje pan kolega Baxa, jsou podle mého názoru úplně nesmyslný, protože podle mého názoru ten znalecký posudek na pozemky, kde mají být chodníky, vyjde v řádech jako 10 000, protože prostě ty pozemky nemají žádnou komerční hodnotu. Proto rada města nesouhlasila se směnou, protože my jsme za to nechtěli dát žádný cenný pozemek a říkali jsme, fajn, posuneme to do záměru, necháme to ocenit znalcem a pak se poradíme. Na druhou stranu pro to další jednání s tou paní doktorkou Alinčovou, já jsem ji v životě neviděl. Je možná docela dobrý znát vůli zastupitelstva, který když řekne, my to nechcem, tak je to pro nás zase argument. Když řekneme, hele, tak zastupitelstvo to nechce, tak nám to darujte celý. A naopak posuneme to tím záměrem a nechme to ocenit těmi znaleckými posudky. A potom úplně principiálně a kategoricky, a fakt mě to štve dlouhodobě, nesouhlasím s tím, aby lidi, třeba osadní výbor Vesec, který už tam všichni bydlejí a mají se tam hezky, prostě automaticky házeli klacky pod nohy lidem, kteří si tam koupili pozemky a stavět tam chtěli.
chtějí. Fakt, jako Míro, tohle to jim nedělej, protože jsou to lidi jako jeden každý z nás. A jestliže si tady odbor hlavního architekta řekne, my požadujeme, aby ten veřejný prostor byl takový a takový, tak potom je taky následuje to B, že se ty pozemky musí nějak vypořádat. Já za to taky nechci dávat žádný velký peníze. Ale na stranu druhou, když si některá část naší samosprávy řekne, že tam ten veřejný prostor takhle široký chtějí, tak bychom ty pozemky nabít měli. Protože je fakt nefér, aby si řekli, my tam chceme veřejný prostor, ale na vašich soukromých pozemcích to taky nejde. Dobře, děkuji, pan Baxa. Tohle je přesně ten typ příspěvků, na který se je potřeba zareagovat a nejdřív předtím napočítat do 10. Jo. Tak za prvý, teď se nebavíme o tom, že bychom měli někomu zabránit bydlení. Za druhý, vznikla tam normálně ulice na základě plánovací smlouvy, která byla odsouhlasena především vašimi hlasy, protože vy jste tehdy byl ve vedení města. Ne, bylo to na zastupitelstvu v roce 2011. A nechápu, proč se o to ten odbor hlavního architekta neřekl teď. To jako udělal chybu, ale to je jako tak teď je otázka, jak tu chybu máme napravit. Tenhle způsob je podle mě nevhodný. A znova říkám, pokud se bavíme o tom, že má někde vzniknout nějaký, jakoby, že máme někde vydat 2,5 milionu korun, tak by možná stálo za to, abyste se přihlásili k vašim předvolebním slibům, že se budete ptát lidí v místě, za co chtějí peníze města, za co chtějí peníze města utrácet. Zatím jste to neudělali a zatím se ani odbor hlavního architekta nikdy nezeptal, kde by třeba lidi v místě potřebovali nějaký veřejný prostranství. Dokonce, když někde vzniknul nějaký projekt na nějaký veřejný prostranství, to se třeba týká projektu na výstavbu nového hřiště, u sídliště Jeřmanická, tak jste ten projekt zabili. Když jde pak třeba o projekty, nebo pak ty další věci, které se týkají naší čtvrti, které se týkají už asi 10 let trvající ignorace z hlediska připomínek občanů k návrhu územního plánu, tak to je jako další příběh, který je smutný. No a ty věci z minulých zastupitelstv, které se týkají technoparty, motorkářských závodů a podobně, tak to jsou jen smutné tečky na dortu. Takže ta vaše připomínka byla úplně mimo mísu, podpásová a argumentačně faulující. Dobře, abychom tady sklouzli takovou diskuzi, já navrhuji, aby to nevypadalo, že to tlačíme na sílu, že ten bod stáhneme. Věcně si myslím, že to je jedno, protože stejně ty body, kterými jsme slíbili, to projednání také učiníme a projednáme to tady na příštím zastupitelstvu. Tak, bod číslo 22, informace o průběhu výsledku výběrového řízení. Je to informace, je k tomu nějaká připomínka. Zastupitelé to berou na vědomí, takže můžeme hlasovat o tom, že ho berete na vědomí. Takže děkuji vám. Čili pro 34, proti nikdo a zdržel se také nikdo. Já předávám slovo panu primátorovi. Takže já děkuji panu kolegovi Němečkovi, že mě ulevil trochu a pokusím se pokračovat dál. Bod 23, vydání 98. změny územního plánu města Liberec, napojení krajské nemocnice Liberec. Ptám se, jestli někdo má potřebu diskutovat. Nemá, takže ano, pan Židek, prosím. Já jenom za výbor pro územní plánování a dopravu, bohužel výbor se sešel v neusnášení schopném složení, čili že jsme nemohli zaujmout stanovisko k žádnému z předložených bodů. Takže děkuji. Pan Korytář, prosím. Jenom směrem ke starostům, kteří prosadili tu, jako na to bylo takovou to pravidlo, že by tam měli být i odborníci z dalších stran, které se nedostali do zastupitelstva, aby tam těch názorů bylo hodně, tak pan odborník Baťány, podle mých informací, byl jenom na prvním setkání a už nechodí, tak jenom zvažte, jestli by to nestálo za nějakou výměnu. Tady mě zrovna kolega Scholz připomíná náš slib, že po půl roce uděláme nějakou revizi docházky, tam to určitě zohledníme. Případně v minulosti vím, že když byla paní Hajdlová předsedkyní a někdo nechodil, tak dala podnět k výměně, jestli se nepletu. Takže samozřejmě na každý výbor, nejen tedy pro dopravu a územní plán, na každém předsedovi výboru samozřejmě je takováhle kompetence, třeba navrhnout radě města a následně nebo přímo zastupitelstvu výměnu. Děkuji. Budeme hlasovat bodu 23. Prosím, hlasujeme. 36 pro. Děkuji. Bod 24. Revokace usnesení číslo 93/2007 z 5. zasedání zastupitelstva města ze dne 31. května 2007. Takže prosím, zahajuji diskuzi. Pan doktor Baxa. Děkuji za slovo. Já jsem vám zasílal protinávrh k tomu navrženému usnesení. Nevím, jestli ho třeba má organizační oddělení, ale můžu ho klidně načíst. Je promítnuto právě. Jo, děkuji moc. Ten návrh je trochu jiný než to, co je navrženo. Tímhle mým návrhem je navržené to usnesení 9307 zrušit a je navrženo předkládat zastupitelstvu města ke schválení takové změny, která splňují několik kritérií. Za prvý navrhují úpravy územního plánu v zastaveném území, a které nevedou ke vzniku nových zastavitelných ploch. Za druhé navrhují stav, který je v souladu s novým návrhem územního plánu, ať už té verzi pro společné jednání, tak té verzi pro veřejné projednání z roku 2018. Netýkají se lokalit, kde je vydán nesouhlas tzv. Dotčených orgánů státní správy, a netýkají se lokalit, kde byla podána námitka zástupce veřejnosti, a nevedou k legalizaci černé stavby. To znamená, že
v podstatě by bylo možné schvalovat všechny změny územního plánu, které jsou bez problémů v souladu s novým návrhem územního plánu a nevedly by k jeho pozdržení. Ten můj návrh je odlišný od toho, co předkládá Rada města v několika věcech. Ten návrh Rady města konečně po letech určuje, čím rozumíme strategickou změnu územního plánu. V podstatě ale vylučuje z těch změn územního plánu žádosti občanů, přestože někteří občané čekají na změny návrhu na změnu územního plánu už více jak 10 let a ještě minimálně 3 roky si počkají. A přestože některé ty návrhy, které občané mají, tak jsou v souladu s nynějším návrhem nového územního plánu a jejich přijetí by bylo naprosto bezproblémové. Zároveň ten návrh Rady města dneska umožňuje schvalovat i takové změny územního plánu, které jsou v rozporu s tím současně připravovaným návrhem územního plánu. Tak se i dneska děje. Třeba teďka se projednává 96. změna územního plánu a v rámci téhleté změny se umisťují průmyslové plochy na místa, kde v novém územním plánu je navržená zeleň, komunikace, anebo tam je navržen jiný typ zástavby než průmysl. To znamená, se vlastně dneska pořád probíhají změny územního plánu, který budou znamenat, že se bude muset opakovat veřejné projednávání na mnoha lokalitách, kde by se jinak nemuselo. Ten návrh můj tyhle problémy nemá, umožňuje zabývat se každým podnětem. Hlavním kritériem je, že je ten návrh změny územního plánu zastavitelným území. To je pojem, který je definovaný ve stavebním zákoně, je tím územním plánem vymezený a zde je v souladu s návrhem nového územního plánu a není proti němu žádná závažná připomínka. A tím pádem nespůsobí žádný komplikace v přijetí nového územního plánu. Tak budu rád, když to zvážíte. Myslím, že spoustě občanům by to mohlo pomoci. Těch odmítnutých žádostí od toho roku 2007 je přes 600, takže by se třeba tímhle řadě občanů mohlo pomoci. Tím neříkám, že všech těch 600 z návrhů změn územního plánu bylo smysluplných, to ani zdaleka ne, ale je v něm dost těch, který smysluplný jsou a jsou v souladu s tím, co je momentálně v územním plánu novém navrhováno. Děkuji za pozornost. Děkuji panu doktoru Baxovi. Já jsem na radě města, když jsme tento materiál projednávali a připravovali pro zastupitelstvo, tak jsem pečlivě a svědomitě váš návrh přečetl členům rady města. Rada města se nestotožnila s vaším návrhem, to znamená, zůstal tedy k hlasování pouze ten návrh, který dneska máte, a tak to rada doporučuje schválit, který máte před sebou. Co já k tomu mohu říct, je to, že nový územní plán je v podstatě tak trošku nadneseně řečeno v takové té finálové rovince. My finišujeme, už jsme v cíli a samozřejmě každá nová změna územního plánu tak nás trošku jako rozptyluje od toho finiše, že ho zdržuje, protože musíme začít se tady tím zabývat a přestat finišovat. Tak nevím, jestli třeba to je vaším cílem. Připadá mi to tak někdy, pane doktore, ale naopak doporučuji všem zastupitelům, aby opravdu se stotožnili s návrhem rady města, například už jenom z toho důvodu, a tady uvedu příklad, který například vylučuje ten váš. My chceme řešit společně s Libereckým krajem náplavku, která má vzniknout dole v dolním centru, i na té jakési liberecké straně, že ne na té straně krajského úřadu. A tam některé teďka zamýšlené záležitosti ohledně parkování zasahují například do plochy zeleně, kde bychom tam teďka trošku předbíhám, chtěli vymístit to parkování, chtěli ho udělat kolmý a tím to dali. Zvětšili plochy odpočinkový místo parkoviště, to by se vám mohlo líbit, ale ty parkovací plochy musíme dát zase například do jiné části. A to by podle toho vašeho návrhu už nešlo. Nebo rádi bychom parkování vymysleli společně s Technickou univerzitou pro zoologickou zahradu ulici Fibichová, tak aby bylo společné sdílené s Technickou univerzitou. Zasahuje to do dneska stávajících zelených ploch. No a to by podle toho vašeho návrhu taky nešlo. Ale podle toho našeho, jo, tak já prosím zastupitel jenom, aby například na těchto dvou příkladech vzali v potaz tu naši upřímnou snahu jednak nezdržovat se všemi možnými změnami, ale zdržovat se jenom těmi změnami, které jsou. Teď bych už se jenom opakoval. Významné rozvojové záměry, které jsou významné veřejně prospěšné stavby, které jsou záměry městského a nadměstského významu, nebo záměry, které vytvoří významný počet pracovních míst. O nich my nevíme, ale kdyby náhodou sem někdo přišel, třeba slíbil nám významný počet pracovních míst, tak já jsem ochoten se tím fakt zabývat. A doufám, že i vy, protože každý změna územního plánu musí do zastupitelstva. Tak já děkuju, že jste mě vyslechli. Prosím pana Šolce. Jakkoliv to často vypadá, že my s opozicí nesouhlasíme, tak já asi chápu Jaromíra, co tím chtěl říct. Možná mu v tom rozumím víc, než on sám si myslí, protože vlastně obdobnou argumentaci tady použil tehdy pan primátor Kittner, který vlastně říkal v tom roce 2007, všechny naše kapacity napneme na nový územní plán, tím pádem nebudeme dělat změny v územním plánu, bude to na chvilku. No tak se nám ta chvilka protáhla velmi dlouho. Já, a to všichni asi víte,
velmi nelibě jsem nesl rozhodnutí vlastně změny pro Liberec, ten prakticky hotový územní plán shodit ze stolu a vlastně způsobili jsme si, a teďka to myslím jako obecně zastupitelstvo, já jsem proto nebyl, ale způsobili jsme si tady ty obrovské čtyřleté zdržení. Ale problém je teďka v tom, že to, co říká pan primátor, už je skutečně tak, že dneska, kdybychom přijali ten protinávrh pana kolegy Baxy, tak minimálně velká část odboru hlavního architekta se začne zabývat velkou množinou různých změn a ti samí lidé by měli pracovat na tom finiši toho územního plánu. Takže přestože těm lidem rozumím a je mi to strašně líto, že už tak dlouho čekají, tak ten Jaromírův protinávrh podpořit nemůžu, byť rozumím, co tím chtěl říct. A zároveň jedním dechem dodávám, že fakt nesouhlasím s tou první odrážkou, kterou on tam má, protože vlastně on říká, dělejte změny, které nevedou k rozšiřování zastavitelných ploch. Ten skutečný problém našeho města teďka v posledních letech jsou enormně drahé nemovitosti a nedostatek míst k bydlení. To jde spolu ruku v ruce s neschváleným územním plánem a s prakticky zastavenou stavební kapacitou ve městě. Vede to k tomu, že nám v takovém tom prstenci kolem města velmi bobtnají ty obce okolo. Šimonovice, Dlouhý most, oni prostě zdvojnásobili počet obyvatel, Mníšek jak by smet. A všichni tito lidé se velmi správně považují za liberečáky, vezmou auto, tím autem dojedou do města, protože tady jejich děti chodí do školy. Oni tady jdou do práce, když jdou do bazénu, jdou do libereckého bazénu a my potom absolutně nejsme schopni vyřešit narůstající počet vozidel. A je to mimo jiné tím, že my vlastně tím, že máme zablokovaný územní plán, nejsme schopni zastavovat kapacity, které bychom tady v našem městě mohli mít. Takže rozumím, co tím chtěl kolega Baxa říct. Nesouhlasím s tím, byť mu rozumím víc, než si myslí, a fakt bych nechtěl, abychom podvazovali vznik nových zastavitelných ploch, protože tím bychom prohlubovali tu krizi, ve které se dneska nacházíme. Paní Kocumová. Mě tam trochu mrzí zase ten nenápadný osten v příspěvku pana primátora, který tady říkal, že návrh pana Baxy je možná skrytou snahou, jak něco prodloužit. Je to přesně naopak. Ty návrhy, které tam pan Baxa jmenuje a podmínky, které jsou tam vyjmenované, tak jsou to u všech návrhů, které jsou bezproblémové a tím pádem neznamenají nové veřejné projednávání a nespomalují vydání nového územního plánu. Naopak, to, co říkáte vy v usnesení, které překládáte, tak jsou to i pozemky, které jsou v rozporu s novým územním plánem, to znamená, že se předpokládá nové veřejné projednání, to znamená zdržení nového vydání nového územního plánu. Tak prosím, nezaměňujte tyhle ty dvě věci, protože návrh pana Baxy je přesně motivovaný opačným úmyslem, a to znamená nezdržovat vydání nového územního plánu, tak jako se to stane při přijímání některých strategických změn, které vy v současné době naopak navrhujete přijmout. A to, co říkal pan náměstek Scholz, že rozumí, já tomu také rozumím, akorát mě prostě vadí, že tady dlouhá léta, a je pravda, že je trochu paradoxní, že jsme vlastně, a je to vina nás všech, přišli až teď na to, že ty strategické změny územního plánu, které všichni nějak předpokládali, že jsou povolené, tak vlastně vůbec povolené nebyly. Akorát se to prostě nějak dělalo. Takže zatímco občané města museli čekat už nyní nějakých 11 let na to, aby se s jejich záměry někdo vůbec zabýval a ještě další 3 roky si počkají, tak i přesto, že ty strategické záměry neměly mít žádnou výhodu oproti těm žádostem od vlastníků osobních nemovitostí a osobních žádostí, tak ty si počkali a evidentně, když nebude tenhle ten návrh přijatý, tak si ještě počkají. Takže naopak to, co navrhuje pan Baxa, tak přesně vyhovuje a pomohlo by v tom, co říkáš, je tady nedostatek ploch, lidé nemohou stavět, pokud by se stalo to, že my budeme schvalovat změny územního plánu, které nejsou rozporuplné, nejsou v rozporu s novým územním plánem, nemají žádné negativní stanoviska od dotčených orgánů, tak ano, jeden úředník se tím bude muset zabývat, ale začnou zde pomalu přibývat možnosti, kde stavět a nebudou tím diskriminováni občané a nijak to nespomalí přijetí nového územního plánu. Pan Baxa, prosím. No, některé diskuze bychom se bývali mohli odbít na výboru, kde by se býval výbor snešel usnášení schopný, nebo jsme se mohli třeba vyměnit e-maily, protože jste ten materiál všichni dostali docela brzo. Proč tam nejsou nové zastavitelné plochy? Proč vycházím zkrátka z té idei, že vznik nových zastavitelných ploch má být předmětem nového návrhu územního plánu, protože nové zastavitelné plochy vyžadují komunikace a další návazné věci, které jsou tím novým územním plánem předpokládány a současným nejsou. Obsahují v novém územním plánu je napsána celá řada podmíněností u každé té plochy, která vymezuje nové zastavitelné území. Takhle bychom mohli salámovou metodou toho
tohle obejít. Zároveň v rámci stávajícího územního plánu je spousta ploch vymezená k jinému typu zástavby, než o jaký lidem jde, anebo jsou umístěna v takzvaných plochách přestavby, kde je spousta administrativních překážek k tomu, aby tam lidé mohli začít stavět. Ten můj návrh řeší přesně tyto lokality, kterých je třeba jenom v naší části města celá řada a pomohlo by tam velké řadě lidí. Takže ty zastavitelné plochy mají tu logiku řešit prostě nový zastavitelný plochy koncepčně s novým návrhem územního plánu. Není to proti novým zastavitelným plochám. Je to jenom o tom předřadit ty věci, které jsou v rámci stávajících zastavitelných ploch a jde třeba o změnu jejich typu, což už je věc, která často může lidem pomoci. A ohledně té náplavky, já upřímně nevidím mezi novým a stávajícím územním plánem, mezi novým a stávajícím návrhem územního plánu příliš velký rozdíl. Mám pocit, jak tady ty nákresy studuju, že ten pohled je docela podobný. A je dobrý připomenout jednu věc. Město je zkrátka suverénem, nebo zastupitelstvo je v otázce územního plánu suverénem. A když se rozhodne schválit si změnu územního plánu jinou, tak mu v tom nic nezabrání, ani to, že si tady teď schválíme nějaká pravidla jiná. Takže ani ten městský zájem by nebyl vyřazen. To, co je ale důležité, je ta idea, aby nebyly dělány věci, které jsou v zásadním rozporu s novým návrhem územního plánu, jak se v současné době děje, protože to je právě ta věc, která to přijímání územního plánu komplikuje, protože zkrátka soustředíte se na věci, které mění současný územní plán a mění zároveň i ten nový, což vás asi nezrychluje, ale je to na vůli zastupitelstva. Děkuju. Může pan koritář? Dvě věci. To zdůvodnění, jak říkal pan primátor, chápu, nemám problém ten materiál podpořit, ale jenom do diskuze a dívám se dále na kolegu Šolce, už asi tuší, co chci říct. Byl bych rád, kdyby mě to ještě tak vyvrátil. Podle mě je to opakovaná lež a mantra, která se tady v Liberci používá, kdy se říká, v Liberci není možné stavět, protože nemáme nový územní plán. Já vám vyjmenuju tři lokality, na kterých může vzniknout víc než 1000 bytů. A není to blokovaný nedostatkem v územním plánu. Je to Nová Kunratická, to je to, kde chce stavět Syner s tím to tam chtějí stavět s panem Johanem a pravděpodobně i s městem. Tam jsou tři vlastníci pozemků, tam má vzniknout několik set bytů, není potřeba měnit územní plán. Další lokalita je lokalita po bývalé Textilaně, kde dalších několik set bytů není potřeba měnit územní plán. A další lokalita, kde už se začíná stavět nebo připravuje se to pro stavbu, je Kladenská, to je tam, jak je areál montážních závodů naproti kraji, kde vznikne také několik set bytů. Takže prosím kolegu Šolce, aby jsme si tady jakoby demagogicky neříkali, výstavba v Liberci je zastavená, protože není územní plán. Ty problémy jsou úplně někde jinde. Jsou třeba s chybějící infrastrukturou nebo s cenou těch pozemků na té stráně tam v Ruprechticích. Je to například z toho důvodu, že tam je málo vody, protože tam chybí tam nový vodem, který by zvětšil kapacitu pro zásobování vodou celé té oblasti a proto se tam nedá už stavět. Takže není to územní plán, ale ty problémy jsou někde jinde. Pan Schedlbauer. Myslím, že by bylo nejrozumnější, kdyby ten materiál šel ještě jednou do výboru pro územní plánování a šly tam oba dva návrhy, protože oba dva obsahují racionální jádro. A pokud bychom chtěli, aby ta nová úprava umožňovala v nekomplikovaných případech lidem, aby na pozemcích, které už stejně de facto jsou určeny k bydlení, ale nějaká formální překážka tomu zatím brání, tak aby lidi mohli stavět bez zbytečných odkladů, tak to udělejme. To je přece to, co chceme, aby tady ta bariéra pokud možno byla co nejmenší. A tohle nebude blokovat činnost útvaru hlavního architekta, protože jsou to vesměs jednoduché záležitosti bez toho, že by vyžadovali nějaké další projednání, veřejné projednání a zdržovali ten celý proces. No a pokud jde o ty záměry městské, tak to je samozřejmě taky potřeba, aby to bylo umožněno. Já nevím, jak to přesně naformulovat, ale myslím si, že když vezmeme oba dva ty návrhy, tak z toho lze udělat dokument nebo prostě návrh, který umožní ten postup vyprecizovat tak, aby v příštích letech, jestli to budou 3 nebo jestli to bude víc let, to ještě uvidíme, aby tady mohli normálně stavební záměry běžet, ty věci, které jsou nekomplikované, aby se mohly udělat a strategické záměry, aby mohly být projednány. To bych považoval za nejrozumější a taky konsenzuální postup. Pan Šolc? Já tady ctěné zastupitelstvo nechci dlouho zdržovat, protože ta disputace s panem koritářem byla nesmírně dlouhá, protože zase smíchá hrušky a jabka. My se tady nebavíme o sídlišní zástavbě, nebo převážně, když se tady baví kolega Baxa o tom, že to chce odblokovat obyčejným lidem, tak se asi nebavíme o brownfieldu Textilana nebo nahoře na Kunratický, ale bavíme
bavíme se úplně o obyčejné individuální výstavbě. Pro přes jednoduchost, abyste si uvědomili, kde ten problém je, když si dáte do Marušky stávající územní plán ulice České mládeže po pravé straně, když jedete dolů a dáte si návrh nového územního plánu, tak v tom návrhu novém územním plánu je plocha 7.16b3, je to urbanizovaná lokalita a v tom stávajícím územním plánu je tam prostě nezastavitelný pozemek. A to je jeden z desítek příkladů toho, kde ty domy už dávno mohly stát, protože tam veškerá infrastruktura je, ulice tam uklízíme, veřejné osvětlení tam svítí a už tam mohly bydlet desítky rodin, které nám mohly přinášet daňové příjmy, protože to by to byly normální občané našeho města. A o toto nám tady asi jde a v tomto právě kolegovi Baxovi i rozumím. Ale minimálně ta jeho první odrážka v tom jeho protinávrhu, že to nesmí vést k nové zastavitelné ploše, tak tam se jasně nemůžu souhlasit, protože k čemu se to stáhne? Tomu původnímu plánu nebo k návrhu nového územního plánu, to je prostě zmatečné. A většinou ten stavební trh má obrovské dozvuky, protože když je nějaká plocha označena jako zastavitelná a rozběhne se ten nesmírně složitý byrokratický proces, tak ta samotná stavba přijde třeba na přetřes za 5-8 let. To znamená, ti lidé, kteří dneska ještě čekají, se toho bydlení opravdu dlouho nedočkají. A proto mi jde o to, že by těch zastavitelných ploch mělo být v Liberci co nejvíce, aby se co nejrychleji začalo stavět. Tím pádem, když těch zastavitelných ploch bude víc, tak se logicky poklesne jejich cena a mnoha lidem se ta možnost bydlet v Liberci zpřístupní, protože dneska je to opravdu tak, že mnoho mladých rodin za bydlením, které by chtěli realizovat v Liberci, musí utíkat do obcí, které jsou v dojezdové vzdálenosti, mnohdy až do Hrádku. Pan Baxa. To je fakt, jako tohle jsme si mohli vyřešit na výboru a třeba dořešit některé formulace. Ta první odrážka říká v první řadě, že navrhují úpravy územního plánu v zastavěném území a nevedou ke vzniku nových zastavitelných ploch. OK, tím tady je ta formulace možná teďka, když se o tom bavíme, není úplně nejšťastnější a měla by být třeba ještě doladěna a jsme to asi schopní doladit během chvíle, ale to klíčové, co je tam, že navrhují úpravy v plánu v zastavěném území a třeba ta plocha, o které pane náměstku mluvíte, ta v zastavěném území je, jenom je v rámci nového územního plánu daná jako plocha zeleně, ale je v rámci stávajícího i nového územního plánu v rámci zastavěného území. Zastavěné území je prostě definované asi jinak než jenom tím, že je na něm v rámci stávajícího území nakreslená zeleň. Ta dokonce je na to v tom novém územním plánu i jiná barva. Jo. Je tam zkrátka v novém i ve stávajícím územním plánu je jedna z čar vydefinovává zastavitelný území a je to přesně ta věc, kterou jsme se mohli ukázat a vysvětlit na výboru, protože zrovna ta plocha, o které mluvíte jako příkladu, tak tu přesně ten můj návrh řeší a umožňuje. Pan Koritář. Já ještě bych chtěl dát jeden procedurální návrh, že když tady poslouchám tu diskuzi, kolega Baxa říká, že se to mohlo projednat na výboru. Výbor se ale nesešel v usnášením schopném stavu. Zároveň v tomto výboru, stejně jako ve všech ostatních, má většinu koalice. Tak se obracím na pana primátora. Z doby, pane primátore, nestálo za to, že ve chvíli, kdy je sem předložen bod, který měl být projednán ve výboru a výbor se nesešel, protože se nedostavilo dostatek členů, takže by se ten bod automaticky stáhnul a byl by předložen až příště, až se výbor sejde a budeme tady mít to stanovisko. Samozřejmě s výjimkou věcí, které nesnesou odkladu. Ale tohle je zrovna věc, která odkladu snese. Výbor by, nebo měli byste si všichni srovnat jako by ty členy, který tam chodí, aby tam přišli. Ta diskuze se měla odehrát tam a věřím, že kdyby tady bylo nějaké stanovisko výboru, tak by minimálně ta diskuze nebyla tak dlouhá, neprobírali bychom tady to, co má proběhnout právě v tom poradním orgánu zastupitelstva. Pan profesor Šedlbauer. No už to jenom shrnu. Máte možnost tady buď protlačit silou to, co jste navrhli, s tím, že ale to je právě způsob, jak zabránit těm stovkám lidí, aby si mohli zahájit stavbu na pozemcích, které jsou nekomplikované a v zásadě starý nový územní plán tam výstavbu počítá, ale brání tomu nějaká formalita. Takže ty všechny řeči o tom, jak se tady těm lidem snažíme víc říct, budou vlastně tady tím popřeny tím vaším hlasováním. A nebo je možné ten materiál teď stáhnout, poslat to znovu do výboru a pokusit si tam vypracovat nějaký návrh, který bude konsensuální a který se bude snažit vstříc jak téhle skupině lidí, tak městským záměru. Tak to je. Děkuji. Takže děkuji. Doufám, že to je závěrečné. Teď se teprve ukázalo, že vy hovoříte o stovkách. Tady přitom myslím, že pan Baxa mluvil o pár. Takže jde opravdu prostřednictvím
návrhu pana Baxy jde o stovky dalších změn územního plánu. To opravdu já nedoporučuji jako zastupitel určený, nedoporučuji opravdu, abychom se teď zabývali stovkami změn územního plánu před dokončením. Opravdu vás žádám teďka o rozum v hrsti mít a prosím, schvalte předložené usnesení, které nám umožní dopracovat co nejrychleji územní plán a zabývat se opravdu jenom vybranými změnami, které jsou strategické. Já bych v tuto chvíli požádal pana Baxu, aby se nehlásil po čtvrté. Já jsem si vzal slovo jako předkladatel, ale už jsem diskuzi ukončil. Takže pane Baxo, trváte nutně na tom, že po čtvrté chcete ještě mě komentovat? Trváte na tom, jo? Tak jo, tak dejte slovo panu Baxovi, prosím. Jenže stovky pozemků nebo stovky žádostí nevyžadují nutně stovku změn územního plánu, jo? A to posouzení těch pravidel, zdali ta změna, ta nějaká plocha je v souladu s novým návrhem územního plánu, je fakt trivialita, kterou je schopný udělat každý během prostě pár minut, to je celé. Já se obávám, že to takto jednoduché, jak si to představujete, není. Pan korytář, prosím, po třetí. Já chci jenom vyjádřit politování nad přístupem pana primátora, který to žene k hlasování, jako kdyby tady byl nějaký velký spěch a když to odložíme o měsíc, že se stane něco hrozného. Pane primátore, když se tady snažíme konstruktivně jenom říct, jsme připraveni to podpořit, jenom to neprojednal výbor, kdyby se k tomu výbor sešel, tak je možné dát dohromady konsenzuální návrh, který umožní, aby tam bylo to, co chcete vy, ale i v nějaké podobě, co tady navrhoval kolega Baxa. A jenom mě to mrzí, protože byli jste to vy jako starostové, kteří tady uplynulé roky říkali, chceme nastavit nový systém fungování, chceme mít výbory, chceme diskutovat ve výborech a chceme, aby sem chodili projednané materiály. To se teď nestalo a vy to stejně jakoby tlačíte na to, aby se to dneska odmávalo. Tak jenom chci říct, že to považuji za politování hodné, smutné a tenhle přístup mě mrzí a nevyhovuje mi. To, pane korytáři, z toho důvodu, že my pracujeme na radnici usilovně, připravujeme teďka další strategické už změny tuto chvíli a nechceme to odkládat dál, rádi bychom už v květnu nebo nejpozději v červnu před prázdninama projednali tady ty změny, o které se nám jedná. Takže dalším oddalováním mi to připadá jako škoda času. Já budu navrhovat za chvilinku, aby byla přestávka a dohodli se předsedové klubů o dalším postupu. Ještě předtím teda dám slovo panu Žitkovi a panu Berkimu. Děkuji, pane primátore. Já jenom bych se krátce vyjádřil k tomu zasedání toho výboru. Tentokrát byl neusnášení schopný, ale ti, kdo nechodí, nejsou pouze zástupci koalice, ale ani pan Felcman, váš zástupce, nebyl na všech, ani pan Baxa nebyl na všech zasedáních. Takže prosím, neříkejte, že to je pouze o koalici. Ta neúčast je napříč všemi stranami. Pan Berky. Dobré odpoledne, milé kolegyně, milí kolegové. Já to zkusím konstruktivně. Pokud jsem pochopil příspěvky minimálně většiny, tak shoda na tom navrhovaném usnesení radou je, to znamená, našla by většinovou podporu. To, co potřebuje v zásadě doprojednat, je ten návrh pana doktora Baxy. Mně přijde, že to, že dnes schválíme ten návrh rady, nevylučuje to, že výbor se může zabývat úpravou a hledáním konsenzu u toho druhého usnesení, protože ta dvě usnesení nejdou proti sobě. Ona se doplňují. Pochopil jsem, že na té první části je v zásadě většinová shoda, u té druhé je podle mě třeba na tom diskutovat, takže to, že teď schválíme tu část, kterou navrhuje rada, podle mě nevylučuje to, že se bude jednat o tom návrhu pana doktora Baxy. Tak velmi přesně to řekl pan doktor Berky, děkuju. Takže z tohoto důvodu prosím, protože padl protinávrh pouze jeden od pana písemný, od pana Baxy. Já v tuto chvíli nechám hlasovat o jeho protinávrhu, když neprojde, tak nechám hlasovat o původním návrhu s tím, že, jak řekl pan doktor Berky, můžeme se dál ještě bavit do budoucna, jestli později vlastně ten okruh strategických změn můžeme rozšířit ještě o nějaké další změny. Nechávám hlasovat v tuto chvíli protinávrh pana doktora Baxy pro 4, proti 24, zdrželo se 5, nehlasovali 4. V tuto chvíli nechám hlasovat o původním návrhu, jak byl předložen. Prosím, hlasujeme. Původní návrh, jak byl předložen, pro 30, proti nikdo, zdrželi se 4, nehlasovali 3. Takže děkuji za přijetí. Přistupujeme k bodu 25. Návrh pořízení 104. změny územního plánu města Liberce. Jedná se o návrhy 104/1 až 104/6. Je to všechno v pozici, že zastupitelstvo města po projednání zamítá návrh pořízení 104. změny. Já v tuto chvíli mám přihlášeny i občany, takže nejdřív dám přednost zastupitelům, anebo nejdřív občanům. Já bych dal nejdřív občanům, ať si je vyslechneme, ať můžeme i na ně reagovat, jestli budete všeobecně souhlasit. Tak první v pořadí je paní Hana Bušková, která má nemovitost v katastru, prosím, města Liberce. Prosím, paní Bušková, ke stolečku a potom se připraví pan Petr Hostaš. Tak prosím, paní Bušková. Dobrý den.
Dobrý den. Ještě si dovolím zdvořile, pan Korytář se hlásí s technickou. Je to, pane Korytáři, teď k něčemu, proceduře? Ano, je to k proceduře, jenom zopakuji to, co jsem říkal minulého bodu, vzhledem k tomu, že k tomuto materiálu nemáme stanovisko příslušného výboru, tak si myslím, že to je ta chvíle, kdyby měl být bod stažen a předložen příště, až bude stanovisko výboru. Takhle jednoduché to je. Dobře, děkuju. Takže vyslechli jsme vaši připomínku a pokračuje paní Bušková. Tak ještě jednou dobrý den, já se jmenuji pana Bušková. V současné době bydlím teda v České Lípě, ale narodila jsem se v Liberty. Celý mládí jsem prožila v Karlinkách, žila tam má maminka a já mám vedle pozemek. V roce 2011, když maminka zemřela, tak jsem se zajímala tady na odboru hlavního architekta, zda bych tam byla mohla postavit. Bylo mi řečeno, ať počkám 2 roky, že bude schválen nový územní plán a můj pozemek, že je zahrnen v tom územním plánu jako pozemek bydlení. Takže od roku 2011 tedy čekám v podstatě, abych tam teda mohla postavit, jeli bychom tam se synem, který by se chtěl vrátit do Liberce, protože tady studoval, postavit rodinný domek. Ta parcela je rovinatá, jsou tam zavedeny veškeré inženýrské sítě, voda, elektrika, plyn, mohlo by se tam kdykoliv stavět. Já jsem teda teď na podzim v září podala žádost o změnu územního plánu, protože je mi 60, chtěla bych se prostě vrátit do rodného města. A tak vás moc prosím, jestli byste k tomu mohli přihlídnout. Já mám i fotky, všude kolem je zástavba rodinného domu. Tam z technického hlediska skutečně tý stavbě nic nebrání, můžete se podívat, já to pošlu takhle dál, jo. A viděli, jak to tam vypadá. Je tam postavená chata, kterou jsem stavila ještě s manželem. Když manžel zemřel, tak prostě já jsem neměla sílu na toto opravovat. Jo, teď syn dospěl, chtěli bychom tam, říkám, po toho roku 2011 se tam zajímavé dotavu. Zvažte tyhle ty okolnosti. Moc vás prosím, chtěla bych se vrátit do rodného města a stavit si tam teda se synem baráček. Tam z technického hlediska tam nebrání i stavbě vůbec ničemu a v příštím územním plánu to je vedený jako pozemek pro bydlení. Děkuji vám. Děkujem paní Buškové. Pokračuje ještě občan pan Hostaš. Dobrý den, jmenuji Petr Hostaš. A chtěl jsem se omluvit, že jsem podal návrh o změnu územního plánu pozdě, ale protože jste v tom bodě 24 občana krásně povláčeli sem a tam, tak si uvědomuju, že jsem byl právě před 9 lety, kdy jsem o to požádal poprvé, ubezpečen, že až se dostaví silnice číslo 14, takže si můžu požádat znovu a zrovna to vyšlo teda těsně po tom, co jsem mohl tu žádost dál. Jedná se o extravilán, který je v Kunraticích u Liberce a jde o jeho rozšíření o 1000 m2. Je to samozřejmě pro bydlení a sice neumím tak emotivně mluvit jako moje předchůdkyně, ale je to taky pro syna. Děkuji vám. Děkuji, pane Hostaši. My jsme nepovláčeli občany tam a tam. Já bych se nejradši s vám šel vyplakat na rameno. Já jsem seděl před několika lety tam, jak sedí paní Hajdlová, a bylo mi strašně líto, když jsme v roce 2015 tady neschválili tehdy dopracování územního plánu a ty hlasy, které tady dneska hodně ozývaly, tak ty byly ti, kteří ten územní plán oddálili. Jinak už byl dávno schválený, včetně vašeho i včetně pozemku paní Buškový. Dneska jenom prostě řešíme a hasíme to, že tady Liberec má takových pozemků mnoho a my chceme ten územní plán co nejrychleji dopracovat, aby jste vy mohli stavět. Tak tolik tedy. Byť chápu, že byste nejradši, abychom teďka všechno nechali a vyřešili zrovna přednostně vás. Chápu to, jako lidsky mi to je jasné. Pokračujeme teda teďka v diskuzi zastupitelů, pan doktor Baxa. No, tahle změna územního plánu přišla jako na zavolanou. Hned ten první příklad je právě ten, o kterém mluvila paní, a to je přesně ten, který bychom asi mohli v klidu schválit, pokud bychom si schválili ta pravidla podle toho návrhu, jak jsem jej přednesl, protože ten pozemek je v novém návrhu územního plánu normálně k zástavbě. Já samozřejmě nesouhlasím s tím, že by to schválení územního plánu v roce 2015 bylo možné, až dosud se řešili negativní stanoviska dotčených orgánů státní správy, bez kterých zkrátka není možné schválit územní plán. A já bych taky si nikdy nenavrhl ten návrh, který jsem přednesl k té verzi, jaká byla v roce 2015, protože tam ta hranice toho zastavitelného území byla mnohem širší, než jak je dneska. Já si jednej jsem jistý, že by ten můj návrh pomohl panu Hostašovi. Obávám se, že ne, protože mám za to, že i v novém návrhu územního plánu je ten pozemek jako nezastavitelný, ale nejsem si přesně jist, o jaký pozemek jde. Každopádně ten váš pozemek nejspíš by měl být pak řešen v případě jako podnětu v rámci aktualizace toho nově schváleného územního plánu. Pan Korytář? I když mám pocit, jako bych mluvil do dubu nebo házel hrách na zeď, nevím, na koho se mám obrátit. Pan primátor mi na to odpovědět odmítá, tak se možná obracím na předsedu nejsilnějšího klubu, pana Berkyho, nebo na další členy vedení města. A znova se ptám, opravdu není možné si tyhle diskuze odpustit nebo alespoň zkrátit tím, že by se takovéto body nejprve projednaly v příslušném výboru? Slyšel jsem to špatně, že jste
ty uplynulé roky tady říkali, chceme ty věci předjednávat ve výborech, bude nový systém fungování. A teď tady máme pár pozemků, když by se to tam dalo, tak ten měsíc se vůbec nic nestane, není tady žádný spěch. A ta diskuse se může odehrát přece na výboru, přijde sem nějaký návrh, možná bude úplně stejný, ale točíme se tady furt do kolečka, začíná to tady trochu připomínat jednání toho příslušného výboru, tomu jsme se přece chtěli vyhnout. Nebo já tak můžu třeba požádat, aby nám tady byly všechny ty změny promítnuty, aby se k tomu vyjádřil pan Kolomazník. Můžeme se tady o tom začít bavit ještě hodinku, ale takhle jsme to přece nechtěli, nebo takhle vy jste to nechtěli. Tak nevím, koho se teda tam se členů vedení města, zda by to nešlo stáhnout, a poprosil bych možná pana Berkyho, jestli by jako předseda nejsilnějšího klubu v tom nemohl nějak mě pomoct. Já vám odpovím, pane korytáři, my máme vždycky před zastupitelstvem setkání předsedu klubu a tam se dohadujeme o dnešním průběhu. Vy jste tam byl taky v úterý, ale vůbec jste nic takového neříkal. To znamená, vy ty dohody, na kterých se mi tam dohodneme, nedržíte. Vůbec nic takového neříkal, až teprve teď to tady uplatňujete a chcete náš průběh. Nemáte pravdu, pane primátore, nemáte pravdu a hned vás vyvedu z omylu. Já jsem na schůzce, která byla v úterý na předsedech klubu, jsem sám říkal, je tady materiál kolegy Baxy, je tady váš materiál. Myslím si, že ty materiály jsou. Počkejte, nechte mě prosím domluvit. Ty materiály jsou kompatibilní, ale vy jste jakoby řekl, že k tomu není vůle, takže se to dělat nebude. Teprve tady na diskuzi na zastupitelstvu pan Berky řekl, ano, ty věci nejsou možná proti, tak pojďme schválit tu první část a ve výboru může jít ještě potom nějaký upravený materiál. Ale tohle jsem vám říkal už v úterý, pane primátore. Mám tady zápis s předsedou klubu, tam nic takového není, takže. Pamatuju se, co jsem říkal, můžete mi neskákat do řeči. A druhá věc je, já přece nemůžu předpokládat, že tady k nějakému bodu se rozvine diskuze, že tady budou občané, že tady bude jakoby problém. A v tu chvíli si myslím, že se ten materiál má stáhnout tam mají do výboru. Ale vy se nezlobte se, jako tak, když bych si teda mohl, doufám, že mi to jakoby přito, že mi to, že vás to nenaštve, říká se tomu jako malý Jarda, že se tady snažíte si to protlačit za každou cenu, ať už jste říkali, co jste říkali. Myslím, že to je nedůstojné jednání tohoto zastupitelstva. Vy se chováte jak hloupý Honza. Takže dál pan Šedlbauer. No, jen dvě poznámky. Opakuje se tady už po několikáté taková chiméra, a totiž, že v roce 2015 tady byl územní plán před schválením. Nebyl, neměl souhlasy dotčených orgánů. Minimálně tohle byla věc, která znemožňovala, aby územní plán byl projednán a schválen. Tak to prosím neopakujte, je to lež. A druhá věc, tyhle žádosti, které tady teď občané přednesli, nebo minimálně jedna z nich, tak to je přesně to, co jste měli možnost před chviličkou, kdybyste byli jenom trošku vstřícní, tak tomu vyhovět, aby ten proces mohl začít, aby taková změna územního plánu mohla proběhnout, protože alespoň v těch Karlinkách já nevidím žádný důvod, proč by to nemohlo proběhnout, protože tam to opravdu nic nebrání, jenom vůle. Je paní Kocumová? První část za mě řekl kolega Schedlbauer. Je to přesně ten pozemek, který splňuje všechny podmínky, a odvolávat se na to, že schválení této změny územního plánu by nějakým zásadním způsobem oddálilo vydání nového územního plánu, tak to je opravdu alibistické. A další věc, to, že se schválila v předchozím bodě ta verze vaše, to znamená, že se skutečně teďka povolily ty strategické změny, dřív se na to akorát odvolávalo, ale teď jste to schválili, tak ironii osudu, hnedka následující bod, zamítáme i tyto bezproblémové změny územního plánu, nyní již vaším posvěceným odůvodněním, že se nejedná o změny strategické. Takže ono, já částečně jsem chápala, pane Berky, to, že jste říkal, že je na tom shoda, akorát, že ta shoda ve chvíli, kdy není schválená zároveň s tou druhou částí, způsobila to, že nyní jsme tady zamítli bezproblémovou změnu územního plánu, na kterou se dlouho čeká, a už máme i to posvěcení, protože usnesení nám řeklo, že strategické schvalujeme a to jsou ty jediné, které schvalujeme. Takže tohle to je ten následek. Pan Hron? Já jsem si dal vnitřní brzdu, že nebudu snad už vystupovat, ale tady se furt mluví, co by se mělo, tak něco navrhněte. Vy jste zatím vůbec nic k tomuhle bodu nenavrhli. Co navrhnu? Já jsem neslyšel žádný návrh usnesení. Žádný návrh usnesení jsem jediný konkrétní návrh tady řekl pan korytář, ať se to stáhne, protože to nebylo projednáno ve výboru. A k tomu já namítám. Pokud bychom si dali podmínku, že věci musí být projednány ve výboru, a pokud nejsou, z důvodu, že není usnášení schopný, tak otevíráme prostor obstrukcím. Otevíráme prostor obstrukcím, že se výbory nebudou scházet v usnášení schopném stavu a zastupitelstvo bude ve vleku toho, jestli to ve výborech projednali nebo neprojednali. Ale já bych prosil už tuto diskuzi k tomuto bodu ukončit, protože se bavíme o tom, jestli neschválíme tři žádosti o změnu územního plánu. A ještě poznámka, pokud je dneska schválíme
ty žádosti, tak otevřeme Pandořinu skříňku. Pak to budou ty stovky. Děkuji panu Hronovi, pan Berky. Já si díky panu Hronovi odpustím spoustu poznámek. Přimluvil bych se za to, aby ten materiál byl stažen, a ne to proto, že nebyl projednán ve výboru, ale protože jestli jsme před chvilinkou deklarovali vůli bavit se o návrhu pana Baxy, tak tyhle materiály tam spadají. To znamená, ve chvíli, kdy se rozhodneme, že tou cestou, kterou pan doktor Baxa navrhnul, nepůjdeme, pak má smysl je zamítnout. Pokud bychom totiž je teď zamítli a pak se o měsíc později rozhodli, že tou cestou půjdeme, tak to budeme zase přehodnocovat. Co se týká ale jakoby té emoční stránky, já jako velmi rozumím tomu, že je to jako nepříjemný. Problém je, že když vyhovíme jednomu žadateli, pak musíme být rovní a vyhovět všem těm žadatelům. To znamená, pokud dnes řekneme, to je na druhou stranu, řekneme ano, tak pak budeme muset ano říkat těm žádostem více. A jeden z důvodů, proč třeba já se nechci úplně vyjadřovat k tomu, jestli to je nebo není náročný, je, že to jsou nějaké dojmy, když to teď v uvozovkách řeknu, jak z jedné, tak druhé strany. Mě by třeba zajímalo, kolik hodin stráví úřad opravdu bezproblémovou změnou, protože podle mě to není otázka 15 minut. A ještě jednu poznámku si dovolím. Zastupitelstvo je v tomhle suverén. To znamená, to, co my vlastně říkáme, je doporučení toho, jestli je ten návrh zamítnout nebo schválit, ale je to vždycky zastupitelstvo, které se nakonec rozhodne, jakou cestou půjde. Děkuji panu Berkymu, paní Kocumová. V podstatě pan Berky mi vzal z úst to, co jsem chtěla navrhnout také, i když teda nevím, nakolik mám mít víru, že se protinávrh pana Baxy následně schválí, ale dokud nebude projednána i tahle ta část, tak skutečně bychom neměli jednat a zamítat změny od žadatelů o změnu územního plánu, které by mohly splňovat ty podmínky nebo ten návrh, který pan Baxa dával. Takže prosím o stažení tohoto bodu, jak z toho důvodu, že nebyl projednaný ve výborech, tak hlavně z toho důvodu, že by mohlo se jednat o změny územního plánu, kde kdyby se našla shoda napříč politickým spektrem, tak by nakonec minimálně některé schváleny být mohly. Jinak k tomu, že by byly dělány obstrukce tím, že by se nescházel dostatečný počet členů výboru, to snad nebylo myšleno vážně, jednak tam máte většinu, a tak jako buď to v těch výborech chceme projednávat nebo nechceme. Na kraji to docela funguje. Tak já bych možná tedy po zralé úvaze a očním kontaktu s panem předsedou Berkym stáhnul materiál a budeme se tomu věnovat pravděpodobně příště na zastupitelstvu, takže já tímto končím. Stahuji, děkuju. Budeme pokračovat bodem 26. Bod 26, návrh rozpočtového opatření číslo 2b, změny rozpočtu statutárního města Liberec. Prosím, buďte pana Karbana jako předkladatele. Děkuju. Dobré odpoledne. Já jenom stručně nebudu komentovat všechno ta čísla, kterých je tentokrát v tom rozpočtovém opatření poměrně dost. Co je podle mého to nejdůležitější, je, že navýšení výdajů je téměř plně pokryto buď příjmovou stránkou, anebo v rámci přesunu mezi odbory, nebo v rámci odboru, nebo mezi odborem a fondem. Přesto se nám úplně nepodařilo tento balanc dodržet, a to z důvodu, že tam byla zařazena položka 1 000 000 korun na likvidaci kalamity po vichřici a spojenou s kůrovcem. Je to 1 000 000 korun, zase na druhou stranu, to je asi přesně ten moment, kdyby měla být rozpočtová položka nebo rezerva použita. Takže tak činíme, čili ta rezerva se nám zcvrkla o 1 000 000 korun nebo více jak 1 000 000 korun, asi 70 tisíc, čili dneska je přes 13 000 000 korun. To je asi všechno k tomu rozpočtovému opatření. Děkuji. Děkuji. Pan Koritář? Finanční výbor projednal tento návrh rozpočtového opatření, podpořil ho všemi hlasy, doporučujeme ho tedy ke schválení. A jenom ještě možná malá drobná informace, možná i k panu Žítkovi. Finanční výbor se opět sešel v plném stavu 13 členů, tak oni tam možná, když tam ti lidé chodí rádi a ten výbor je dobře vedený a funguje to, tak třeba není problém s tou docházkou, tak navrhu nějakou konzultaci o přestávce, rád předám zkušenosti. Pan Židek? Tady na mě pan kolega Šolc pokřikuje, že bych krát nadechnout, no, tak já nevím, co k tomu říct, no, tak připadá mi to trošičku, že jste jako jakoby intelektuální Messerschmitt, jako v těchto věcech, no, tak to je jediné, co bych na to asi tak řekl. Pan Baxa, prosím. Jen krátké stanovisko našeho klubu, my toto rozpočtové opatření nepodpoříme, nám se nelíbil velký schodek rozpočtu na tenhle rok a tohle rozpočtové opatření ten schodek ještě zvyšuje. Koritář. Pardon, tak vážně, já jsem už tam nemohl vystoupit v té předchozí diskuzi, tak chci upřímně poděkovat panu primátorovi, že po té diskuzi se nakonec rozhodl ten materiál stáhnout. Děkuji. Jestli tady není žádný protinávrh bodu 26, budeme hlasovat o bodu 26, prosím. Usnesení bodu 26.
Pro 33, proti 2, zdržel se 1, schváleno. Bod 27, záměr nabytí nemovitosti od České republiky, Státní pozemkový úřad, Krásná Studánka. Tam se zdali má někdo k diskuzi, nemá, budeme hlasovat. Bod 27, prosím, pro 36, proti nikdo, zdržel se nikdo. Bod 28, delegace zástupce obce na řádnou valnou hromadu společnosti FCC Liberec, SRO. Tam se zastupitelů zdali někdo má příspěvek do diskuze. Pan Petrovský, prosím. Tak bych tady chtěl upozornit, že u té pozvánky chybí návrhy usnesení, chybí tam odůvodnění těch bodů. Předpokládám, že pan Hron se chystal na to upozornit, že nám to chybí a ta pozvánka tímto ji konstatuji, že není platná a společnost FCC ji prostě nepředkládá správně už dlouhou dobu. Pan Scholz? Tak já jsem managementu FCC vytkl něco lehce jiného, kdy tím, že my dáváme tu pozvánku do zastupitelstva, tak jsem chtěl, aby byly k dispozici aspoň nějaká rámcová čísla, když ještě není připravena ta závěrka. Nicméně znesl jsem do toho v úterý na poradě klubu, žádný zájem o to nebyl, takže ta data jsem teda nechám pro sebe. Jinak co se týče návrhu usnesení, takže já nevím, ale tak to v tomto formátu, to tady bylo vždy předkládáno. Pokud si přejete, pane Petrovský, změnu, tak možná navrhněte, jakou změnu si případně přejete, ale já předpokládám, že mi tímto zastupitelstvo vkládá důvěru, že ve chvíli se s těmi materiály seznámím a jako minoritní akcionář budu s nimi souhlasit, tak budu tedy hlasovat pro ty navržená usnesení, které tam ten management přinese. Pan Petrovský? Tak já bych si dovolil navrhnout, aby ty pozvánky na valné hromady byly předkládány v souladu se zákonem. To myslím, že je akceptovatelný požadavek. A druhá věc, věřím tomu, že vy k sobě důvěru máte. Netvrdím, že já k vám důvěru rozhodně nemám, ale zajímalo by mě, o čem tam budete jako zástupce akcionáře hlasovat. To je právě pak důležité, když je to součást té pozvánky. Vy tam teďka vás tam delegujeme a necháme vás tam rozhodovat zcela dle vaší vůle, aniž bychom věděli cokoliv z informací o společnosti FCC, což jako akcionáři bychom měli. Pan Baxa. No, k tomu návrhu, já jsem se vám tu na jednu z minulých zastupitelstev snažil napovědět, jak by ty návrhy usnesení měly vypadat. A šlo to i písemně a ty návrhy usnesení k těm valným hromadám zkrátka úplně nejsou o tom, aby jsme je tady cucali z prstu přímo na zastupitelstvu. Měli by mít nějakou formu, kdy zkrátka jednoznačně zmocníme ke konkrétním úkonům námi zvoleného delegáta. Děkuju. Já pro uspokojení tedy pana Petrovského a pana Baxy, my to panu Grofovi vyřídíme, aby to dělal lépe. Jo? Tak jo, dobrý pan Berky. Mě občas prostě strašně mrzí, že některé věci si fakt jako vyjasňujem až tady. Jednak nevím teď úplně, co kolega Petrovský jako požaduje, respektive zaznamenal jsem tam podle mě požadavky dva. Jedna je návrh usnesení a ty jsou na straně 5 té pozvánky. Já tam návrhy usnesení v tom materiálu vidím, to znamená, vím, o čem ten náš zástupce bude hlasovat. Druhý požadavek je podle mě o míře informací, které chceme my jako zastupitelé předtím. A teď je otázkou, abychom si řekli, a to si možná teda musí říct předsedové, jestli fakt všechny ty materiály chceme do materiálu, nebo budou na vyžádání konkrétních zastupitelů k nahlédnutí o příslušného nominanta, což mi přijde jako rozumnější varianta. To je jedna věc. A druhá věc, kterou navrhuje pan doktor Baxa, a podle mě bychom se teda jako předsedové taky na tom nakonec měli shodnout, protože ty navržená řešení byla dvě. Jedna, buď budeme přímo v usnesení říkat, jak má náš delegát hlasovat, nebo ta druhá varianta, která se myslím uplatnila teď u posledních dvou nominací, bylo, že nám ten delegát řekl, jak bude hlasovat, a jenom pokud zastupitelstvo mělo problém s tím, jak to deklaroval, tak by do toho zasáhlo, ale jinak nezasahovalo. Takže jako z mýho pohledu se spíš jako permanentně vracíme k tomu, že nejsme spokojeni, OK, tak se jako předsedové ale dohodněme, jaký ten postup bude. Jo, pan Hron. Já možná jen zopakuju, já se dívám na tu pozvánku, teď jsem se díval do zákona o obchodních korporacích a skutečně jsem tam nenašel rozpor se zákonem o obchodních korporacích. Navíc to považuji, nevidím tam nic, co by mohlo víc k jinému než kladnému usnesení. Možná bod 4 rozdělení nerozděleného zisku z roku 2017 a jeho vyplacení mezi společníky dle obchodních podílů. My tam máme, nepletuli se, 49% v FCC, takže se bavíme i o půl na půl o vyplacení obchodního podílu, takže nevidím tady zrovna nic sporného, co by jsme chtěli, aby s tím náš zástupce nesouhlasil. Tak jo, jestli to je všechno v diskuzi, nepadl žádný jiný protinávrh, to znamená valná hromada se uskuteční podle zaslaných podkladů, budeme tedy hlasovat o návrhu usnesení, že bereme na vědomí a delegujeme pana magistra Jiřího Šolce, náměstka na tuto valnou hromadu. Jiný protinávrh nezazněl.
nezazněl, takže budeme hlasovat, prosím. 33 pro, nikdo proti, 3 se zdrželi. Přistupujeme k bodu 29, poskytnutí dotace obecně prospěšné společnosti Hospic svaté Zdislavy a uzavření veřejnoprávní smlouvy. Ptám se, jestli někdo chce diskutovat. Pan Práde. Dobré odpoledne. Tento bod, stejně jako 4 následující, byly projednány na výboru pro sociální věci a bezpečnost. Všechny prošly jednomyslně. Děkujeme panu Prádemu. Budeme hlasovat tedy o bodu 29, navržené usnesení. 36 pro, proti nikdo, nikdo se nezdržel. Pokračujeme bodem 30, poskytnutí dotace na protidrogové služby a uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace pro organizaci Advaita zapsaný ústav. Ptám se, jestli někdo chce diskutovat, pan Práde. Já tady jenom jako předseda člen správní rady Advaity nahlašuji střet zájmu. Takže máme tady střet zájmu, nikdo jiný nechce diskutovat. Pane Práde, můžete i přesto hlasovat, pokud se nepletu, je to na vás celá, jak budete chtít, takže budeme hlasovat. Přijetí usnesení pro 35, proti nikdo, zdržel se jeden. Bod 31, poskytnutí dotace obecně prospěšné společnosti Centrum pro zdravotně postižené Libereckého kraje a uzavření veřejnoprávní smlouvy. Nikdo se nehlásí k diskuzi, budeme hlasovat. Přijetí usnesení pro 35, nikdo proti, nikdo se nezdržel, usnesení je přijato. Bod 32, poskytnutí dotace oblastnímu spolku Červeného kříže Liberec a uzavření veřejnoprávní smlouvy. Nikdo se nehlásí do diskuze, tak budeme hlasovat. Přijetí usnesení prosím pro 35, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Bod 33, poskytnutí dotace pro neziskovou organizaci Most k naději zapsaný spolek na protidrogové služby na rok 2019. Prosím, jestli někdo chce diskutovat. Nechce. Budeme hlasovat tedy o pro přijetí usnesení k bodu 33. Pro 35, proti nikdo, zdržel se taky nikdo, jeden nehlasoval. Bod 34, poskytnutí dotace z rozpočtu statutárního města Liberec na provoz koupaliště Sluníčko v roce 2019. Nikdo se nehlásí do diskuze, budeme tedy hlasovat. Přijetí usnesení k bodu 34. Pro 36, proti nikdo, nikdo se nezdržel. Máme bod 35, návrh výboru pro kulturu a cestovní ruch na přidělení dotací z dílčího fondu kultury a cestovního ruchu dotačního fondu statutárního města Liberec žadatelům prvního kola z roku 2019. Ptám se, jestli někdo chce diskutovat. Paní Hajdlová. Já bych chtěla nahlásit možný střet zájmu, ale budu hlasovat pro ostatní projekty. A v kterém bodě je střet zájmu? Ve schvalování té dotace 5.1 a 5, tyjo, teď nevím. Abychom věděli, v které části nehlasujete. Mám tedy nechat odděleně hlasovat, takhle jste to myslela? Ne, nemusíte. Budeme hlasovat. Dobře, takže jestli nemá nikdo nic jiného, tak budeme hlasovat teda o celém usnesení naraz. Hlasujeme, prosím. Děkuji. 35 pro, nikdo proti, jeden se zdržel. Bod 36, poskytnutí dotace z rozpočtu města na projekt Majáles 2019. Ptám se, jestli někdo chce diskutovat. Není tomu tak, budeme hlasovat. Takže pro 33, proti 2, zdržel se jeden. Usnesení je přijato. Bod 37, poskytnutí dotace z rozpočtu statutárního města Liberec na podporu dětského sboru Severáček. Ptám se, jestli někdo chce diskutovat. Nejdříve pan Baxa, po něm pan Langer. Jen v obecné rovině k tomuto bodu, tak těm následujícím, tak tomu předcházejícímu, mně není jasná jedna věc, a to je to, proč zkrátka tyhle žádosti nejdou rovnou do fondu. Můžete si všimnout, že ty žádosti jsou v celkovém objemu, který pomalu převyšuje celkovou alokaci na všechny ty aktivity, které šly do fondu a kde celá řada z nich nebyla uspokojena. A zejména ta předchozí má charakter prostě komerční akce, která by nejspíš mohla proběhnout i bez tak vysoké dotace ze strany města. V obecné rovině, ale pokud chceme do budoucna uvažovat o tom, že bychom měli jak fondy, tak tenhle systém individuálních dotací, tak bychom se možná měli inspirovat uspořádáním na Libereckém kraji, kde je zkrátka vytvořen seznam akcí, které považujeme za tak významné. Ten seznam projde nějakou diskuzí na výboru a v zastupitelských klubech a na základě toho seznamu se pak přidělují dotace. Takhle to vypadá, jenom ad hoc dotace pro spřátelené spolky. Pan Langer? Tak nejdřív odpověď panu doktoru Baxovi. Ten důvod je jednoduchý, protože zkrátka ty částky převyšují to vyhlášení fondové, které zastupitelstvo schvaluje. To znamená, tam můžete čerpat maximálně 49 tisíc, ale jistě právem každého zastupitele při vyhlášení tu částku na každou jednotlivou žádost zvýšit. Pokud jde o ty spřátelené organizace, tak ten Majáles už je potřetí, takže jsme ho spřátelně schvalovali i v předchozím vedení radnice. To byl jen takový drobný dloubanec, ale hlásil jsem se zejména proto, abych nahlásil potenciální střet zájmu k tomuto bodu. Paní Vinklátová. Dobrý večer všem. Já jenom potvrzuji to, co říká pan doktor Baxa, co se týče těch významných akcí. My skutečně máme na Libereckém kraji seznam takových, které podporujeme tradičně, protože velká část z nich jsou akce kulturní, tak já jsem si pro ty návrhy radě na Libereckém kraji stanovila takové pravidlo, že ten uchazeč o tu dotaci musí prokázat alespoň třikrát,
že je schopen tu akci uspořádat a teprve potom se dostane nebo má šanci se dostat, pokud to rada odsouhlasí, do toho seznamu těch tradičních akcí. Možná řekla bych to na výboru, ale tak říkám to tady na zastupitelstvu, možná je to nějaký námět k úvaze postupovat podobným způsobem. Děkuji. Pan Berky? Já teda jsem teď zase trošku překvapen, protože já v zásadě žiju v domnění, že tahle dohoda už tu je. My tohle už realizujeme podle mě minimálně, co já sedím v zastupitelstvu, že máme dotační fondy a krom toho máme akce, které podporujeme tradičně. Je pravdou, že možná není ten seznam nikdy jakoby vyvěšen a je podle mě dobrý podnět, aby příslušný výbor znovu jakoby ten seznam projednal, ale trošku mě jako překvapuje, že vlastně jsme teď překvapení. A ještě navíc, když se podíváte do materiálu, bude hrazeno z, tam je položka rozpočtu schváleného, to znamená minimálně při projednávání rozpočtu jsme to věděli. Takže diskuze je zřejmě konce, nikdo se nehlásí, protože není protinávrh, tak budeme hlasovat o původním návrhu, to je dotace ve výši 150 000 korun na podporu Severáčku. Nechávám hlasovat, prosím. 34 pro, nikdo proti, jeden se zdržel. Bod 38, poskytnutí dotace z rozpočtu statutárního města Liberec na provozní financování a realizaci expozit Technického muzea v Liberci. Tam se, jestli má někdo diskutovat. Pan Němeček, pardon. Já jsem nahlásil střet zájmu. Nikdo další, budeme tedy hlasovat o předloženém návrhu. Prosím, hlasujeme. 34 pro, dva nehlasovali. Pokračujeme bodem 39, což je poskytnutí dotace z rozpočtu statutárního města Liberec společnosti Archa 13 OPS ve výši 150 000 korun na bitvu u Liberce. Nikdo se nehlásí, budeme hlasovat o navrženém usnesení. Prosím, hlasujeme. Pro 34, nikdo proti, jeden se zdržel. Bod 40 byl stažen z programu, takže bod 41, což je plnění usnesení zastupitelstva za první čtvrtletí roku 2019. Máme zde usnesení bere na vědomí a souhlasí s prodloužením termínu sledování. Ptám se, zdali s tímto materiálem nebo o tomto materiálu chce někdo diskutovat. Nevidím, tak budeme hlasovat. Bodu 41, prosím, hlasujeme k přijetí usnesení. 36 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Přistupujeme téměř do finále dnešního programu, to je bod 42, vyřízení podnětů, dotazů a připomínek z třetího řádného zasedání zastupitelstva ze dne 28. března 2019. Ptám se zastupitelů, kdo chce diskutovat. Takže pan Korytář, prosím. Tak já zopakuji moji stížnost z úterního setkání předsedů klubů, a to je to, že jsem od pana tajemníka nedostal požadovaný soupis dotačních akcí na magistrátu města Liberec. Pan tajemník tu odpověď vzal, přeposlali panu Němečkovi, což nevím vůbec proč dělal. Já jsem to chtěl od pana tajemníka. Myslím, že jste, pane primátore, v úterý přikyvoval, že o to pana tajemníka požádáte, nebo jeho zástupce, jestli ho má, ale zdá se, že se nic nestalo. Tak se chci zeptat jenom, víte co, jak je to nejvyšší úředník tady na radnici a ze zákona mám nějaké právo obdržet odpověď na svůj dotaz, a když se tajemník úřadu nechová podle zákona, tak vlastně není dobrá vizitka. Máte pravdu, požádám, jakmile uvidím pana tajemníka, má dovolenou. Počkej, jakmile pana tajemníka uvidím, tak mu to vyřídím. Jo, tak já teda ještě jenom replika, vy se smějete, ale jak je možné, počkejte, ne, jak je možný, že tajemník nesplní úkol, který má ze zákona a ještě má dovolenou v době jednání zastupitelstva, to teda nechápu. Jak je vůbec možný, že si tajemník dovolí odjet na dovolenou, když je jednání zastupitelstva? No, pane vidíte. Primátore, ale tomu schvalujete tu dovolenou vy, tak to mě teda vysvětlete. Akorát se mu ji podepisoval asi před měsícem, on mi ji přinesl tu dovolenku před měsícem, ještě dřív, než to vznes ten dotaz. Pardon, ale to jste viděl, že bude zastupitelstvo, přece. Ne, tak já dobrý, tak já jenom, víte, že já jsem dlouhodobě nespokojený s tím, jak pan tajemník funguje. Kromě jiného jsem tam teda dostal ještě odpověď na tu otázku, co se týče rozpočtování platů. No a nakonec se ukázalo, že to, jak se pan tajemník tady oháněl, že mu to neumožňuje zákon a nějaké nařízení, vyhláška, takže nic takového není. No. Takže nás tady pan tajemník všechny pěkně vodil za nos. To je asi všechno. No. Vyřídíme panu tajemníkovi vaši prosbu, nebo spíš žádost zastupitele. Rozhořčen, tak tady bylo řečeno. Paní Kocumová, prosím. Dobrý den, já jsem na minulém zastupitelstvu vznášela dva dotazy a musím říct, že úplně nejsem spokojena s jejich zodpovězením. Jeden byl totiž ohledně odkupu Frýdlanské nemocnice krajskou nemocnicí Liberec. Žádala jsem, abychom o tom byli nějakým způsobem informováni a že by bylo dobré, aby i jako minoritní akcionář jsme byli do tohoto rozhodování zasvěceni. Ta odpověď byla, že o výsledku jednání budou následně informováni všichni akcionáři. No, včera, pokud vím, tak včera schválila odkup Frýdlanské nemocnice dozorčí rada. V úterý o tom jednal Liberecký kraj o poskytnutí finančních prostředků na tento odkup a my jako minoritní akcionář v podstatě žádnou informaci nemáme. Nepovažuji to za úplně standardní a vhodné, protože asi bychom to, nebo možná bychom to jako minoritní akcionář nezměnili, přestože se to dotkne nějakým způsobem i péče, která je poskytovaná v krajské nemocnici. Personální stavy jsou napnuté úplně všude. Bude to asi poměrně složité, nicméně chápu, že to dopadlo, jak to dopadlo, ale to, že jsme tady o tom neměli žádnou informaci ani v době, kdy se to připravovalo, ani nyní, kdy to dozorčí rada schválila, tak
považuji mírně řečeno za neuspokojivé. Druhá věc je, já jsem žádala o přepočítání rozpočtu na opravu bazénu na základní škole Švermova, neboli na Františkově, s tím, že ta odpověď je, že to bylo zadáno panu Schejbalovi. Já bych chtěla poprosit tímto ještě i tady otevřeně na zastupitelstvu o to, o co žádal už náš zástupce v pracovní skupině bazénu. Ta pracovní skupina byla ustanovena v lednu, potom se na naši žádost jednou sešla s tím, že jsme si ty bazény prošli a poté jsme seděli v jednací síni. Tam nám bylo vlastně bez jakékoliv diskuze, přestože ta skupina měla být určena proto, aby se diskutovalo o budoucnosti libereckých bazénů, tak tam akorát bylo řečeno, že tedy Švermovka se opravovat nebude, s tím, že tam ale do celé opravy byla právě započítána třeba i ta vana, na kterou jsme měli zároveň posudek, že je bez problému. Takže já jsem žádala o přepočítání těch rozpočtů. Po 30 dnech mám akorát informaci, že to bylo zadáno panu Schejbalovi. Náš člen pracovní skupiny žádal o to, jestli se zase sejde tato pracovní skupina, protože bych nepovažovala úplně za šťastné, abychom se jednou za čtvrt roku sešli a tam akorát bylo řečeno, že něco se dělat bude nebo nebude. Ovšem, už je to, myslím, že minimálně 10 dnů a žádná odpověď na to nepřišla. Takže já bych znovu zde chtěla poprosit, aby když už máme tuto pracovní skupinu ustanovenou, téma bazénu bylo jedno z největších volebních témat, mluví o tom skoro všechny strany. Původní rozpočet byl ve výši 3/4 miliardy. I nyní se bavíme stále o investici, která se pohybuje někde v rozmezí 350-450 milionů korun. Máme 5 měsíců po volbách, 5 měsíců poté, co se na něčem údajně dělá a pracovní skupina se sešla pouze jednou, tak aby skutečně v tomhletom to bylo poněkud intenzivnější a aby těmi podněty, které vychází, těch podnětů od pana Kubeše tam bylo více, tak aby se jimi někdo zabýval, protože to ve mně úplně důvěru, tato rychlost jednání nebudí. A poprosím tedy o to, aby skutečně byla pracovní skupina k bazénům svolána, aby tam byl předložen současný aktuální rozpočet na velký bazén, protože o tom se akorát jsme se dočetli v novinách, ale nikoliv ani ta skupina neměla tato čísla k dispozici a aby tam byl předložený i ten aktualizovaný rozpočet v jednotlivých variantách na možnou opravu bazénu Františkov, kde budou vyškrtnuty ty položky, které už teď víme, že nejsou potřeba dělat, protože ty části bazénu jsou v pořádku. Děkuji. Já poprosím, že bychom zareagovali na paní Kocumovou hned, tak poprosím pana Němečka. Mě mrzí, paní Kocumová, že nereflektujete na to, co jsme si tenkrát řekli, protože my jsme neřekli, že teda odsouváme ten, že nepřistoupíme k tomu a že nebudeme dělat budoucnu opravu bazénu na Švermovce, ale řekli jsme, že prostě momentálně nám tato oprava nepřinese to řešení zásadní, které my potřebujeme k zálohování nějakého bazénu a v tom okamžiku, když my jsme se tam sešli, tak jsme informovali o tom, že se nám 25, která je na stávajícím bazénu, země podaří uvolnit pro výcvik dětí a pro sportovce a že na to ostatní, kdybychom to dělali paralelně s tou celkovou přípravou toho bazénu velkého i tu Švermovku, že se stejně dostaneme do stejného souběhu, který nám neumožní, abychom ten bazén na Františkově využili na to, aby nám pomohlo nějak vykrýt ten výpadek kapacit na velkém bazénu. My jsme tam řekli, myslím, že všichni to akceptovali a nikdo to nerozporoval, všichni řekli, že to je řešení dobré. Dokonce paní Maňhalová nám tam za to děkovala, čemu jsem byl samozřejmě velice rád. Takže to je k tomu a k tomu výpočtu. Samozřejmě ten úkol je zadaný. Ten pan Schejbal, až ty výsledky bude mít mání, nedělá je on, tak samozřejmě vám budou k dispozici. A třetí věc, my jsme řekli, že se jednou za 4 roku sejdeme. My jsme naplánovali už v té době, když jsme o tom mluvili, tak jsme říkali, že že spojíme to příští zasedání se zasedáním, kde bude udělána prezentace ostatních projektů, které tady jsou, a to také připravujeme, já jsem taky počítáme. A jinak ten ještě bych řekl poslední věc, tu čtvrtou, ten harmonogram, který jsme vám tam představili na tom prvním zasedání, tak ten dodržujeme a ukážeme to, jak jsem říkal, na tom zasedání květnovém. Ještě, ať bychom odpověděli paní Kocumové, bych požádal naše dva zástupce v dozorčí radě nemocnice, pana doktora Šemberu a pana magistra Marka, aby se vyjádřili. Paní Kocumová, jenom vy jste ten dotaz dala na mě 28.3. a já jsem opravdu svědomitě zjišťoval, jaký je stav. A ten stav byl takový, že se v tu chvíli ještě nevědělo, jak to bude. Tak jsem vám odpověděl přesně tak, jak to je. To, že jste nespokojená, já s tím nic neudělám, ale já jsem vám odpověděl popravdě. Nic víc jsem nevěděl v tu chvíli. Takže teďka pánové budou vědět víc, protože byli na dozorčí radě. Takže my jsme tam schvalovali, v podstatě jsme se vyjadřovali k tomu jenom ten pány, šitu. Prosím, aby taky jsou tady nějaké povinnosti členů dozorčí rady o mlčenlivosti a podobně, tak jenom chci upozornit, abyste se nedostali třeba do problému, to jen tak přátelsky, aby... Ano, ano, my jsme tam v podstatě schválili, nebo dali jsme doporučení představenstvu, aby pokračovalo v jednání, které se shrnulo v tom term sheetu, který vypracovalo představenstvo a nechali jsme si tam volný prostor k tomu, že chceme vidět všechny smlouvy, které se budou uzavírat, co se týče odkupu frýlánské nemocnice z EUC. To je, jestli pan magistr
Marek chce doplnit pana kolegu Šemberu. Ano, pan Marek, jestli můžete, už se to blíží. Já bych jenom doplnil to, že se nejedná o koupy frýlandské nemocnice jako areálu, ten zůstává dál ve vlastnictví města Frýland. Jedná se o nákup provozní společnosti, kterou vlastní soukromá investiční společnost EUC v hodnotě, tuším, že 8,9 milionů přibližně. A o té ceně i o tom, co je předmětem, se bude jednat. Navíc chválení této investice je plně v kompetenci představenstva společnosti. To asi všechno, to je maximum to, co k tomu můžu říct. Jinak, co se času týče, tak my jako členové dozorčí rady jsme první materiál dostali, jestli pan Šembra si vzpomene, není to ani 14 dnů. To znamená, že jsme zastupitelstvo neměli o čem informovat. A dozorčí rada, kde jsme se všechny informace dozvěděli, proběhla včera. Takže jsme vás opravdu dříve informovat nemohli. A po nějaké konzultaci s panem primátorem zvážíme, které informace jako členové dozorčí rady můžeme třeba zastupitelům dát písemně, ale v tuto chvíli to nemůžu říct, protože se o tom musíme poradit. Ta věc je ani ne 27 hodin stará. Ještě pan doktor Hron chce reagovat taky na tuto věc. Ano, takže prosím pana doktora Hrona. Já jenom chci informovat, že jsem jako člen finančního výboru kraje tu věc dostal, byl tam prezentován ten záměr, aby jediný akcionář souhlasil s tím, aby jeho společnost odkoupila plný obchodní podíl v té frýlandské nemocnici od EO, nevím jestli Z nebo C. Takže ve finančním výboru to prošlo a já mám pocit, že to dostal na vědomí zastupitelstvo Libereckého kraje. Teď si nejsem tím jistý, protože proto to prošlo finančním výborem. Já myslím, že informací je dost k tomu, no. Který ty orgány můžou mít. Tak jo, tak odpoutáme se tedy od odpovědí paní Kocumové. Budeme pokračovat v další diskuzi. Na řadě je pan Jaromír Baxa. Tak možná k těm bazénům bych doporučil inspirovat se způsobem, jakým Liberecký kraj spolu s krajskou nemocnicí řídí projekt výstavby nového pavilonu, kde se pravidelně každý měsíc schází řídící výbor a projednává zkrátka, co je nového. V případě toho bazénu se nejedná o tolik menší investici, než jaká se plánuje v té nemocnici, tak by ten stejný způsob možná byl přínosem. Já jsem se chtěl, ale nebo přihlásil kvůli jiné věci. Za prvé chtěl jsem poděkovat, že se město stihlo v šibeničním termínu bleskově přihlásit za účastníka řízení k tomu správnímu řízení u Likta, tak moc za to děkuji. A pak jsem měl ještě jeden dotaz na tajemníka, který má teda dovolenou. Já jsem se ho ptal, jak se to má s panem Fadrhoncem, zda teda zůstane pracovat na radnici dál, nebo zda se s ním vedení města rozloučí. Dostal jsem jen alibistickou odpověď, že pan tajemník bude pracovat v souladu se zákonem, to znamená, že buď mu upraví vstávající pracovní náplň, anebo mu nabídne dohodu o uzavření dohody o změně pracovní smlouvy. Tak já teda znovu opakuju dotaz, jak to vypadá s panem Fadrhoncem, zda zůstane na radnici či nikoliv, a pokud ano, tak v jaké pozici, a znovu deklaruju, že máme za to, že pan Fadrhonc by vzhledem ke své minulosti na Liberecké radnici již pracovat nadále neměl. Děkuju. Tak děkujeme za podněty. Pan Jan Korytář. Já mám jenom krátký doplňující dotaz k tomu, na co jsem se ptal. Chci se zeptat, kdo zastupuje pana tajemníka v době jeho nepřítomnosti. Dneska na zasedání zastupitelstva pan magistr Audy. A myslím jako v průběhu jeho nepřítomnosti, jako když není na úřadě. Jenom na koho se když tak obracet, když tady není. Byl to pan Křepel. Jo, děkuju. Tak jestli to je všechno, tak pan Petrovský v pořadí. Tak já bych měl nejdříve 4 dotazy. Ještě jsme v bodě vyřízení. No. Pardon, tak se omlouvám. Tak to se vyřídilo rychle s váma, tak se mi to líbí. Pan Berky. Já, abych byl konzistentní ve svých postojích a názorech, tak chci pana primátora důrazně požádat, aby důrazně požádal pana tajemníka. Podle mě se opravdu nemůže stávat, že není do 30 dnů vyřízena odpověď. A pokud se to stane, tak zavčasu informovat toho zastupitele, proč se tak nestane. Protože umím si představit, že ty důvody jakoby nastanou, protože se to zadává externě nebo něco, ale pak si myslím, že je opravdu slušností a úctou jakoby k tomu zastupitelskému úřadu, že ten zastupitel dostane informaci o tom, nezlobte se, dostanete to o 14 dnů později. Myslím, že většina zastupitelů je zase natolik rozumných, že pokud ten slušný důvod bude vědět, tak to bude respektovat. Takže děkuji za podnět důrazného požádání. Paní Kocumová. Já ještě k těm bazénům, jenom jsem si tady našla například články z doby, kdy byla ustanovena pracovní skupina k bazénům, která měla dle slov vašich, pane primátore, konceptně vyřešit, jak to z bazény v Liberci bude a zabývat se tím, co se bude dělat se všemi bazény, které jsou na území našeho města. Já jsem opravdu nikde neslyšela, že by se tato skupina měla scházet jednou za
3 měsíce a neumím si představit, jak skupina, která se sejde jednou za 3 měsíce, koncepčně něco vyřeší. To je možná o tom, že jednou za 3 měsíce té skupině něco předložíte. Těžko tam bude nějaký prostor na diskuzi, a když tam bude prostor na diskuzi a vzniknou z toho nějaké úkoly, nějaká dohoda na něčem, že vznikne, tak to zase za 3 měsíce koncepčně tato skupina vyřeší. Vždyť to přece není možné, pokud ta skupina skutečně nemá být jenom zástěrka toho, že řekneme, měli jsme k tomu i pracovní skupinu, tak prostě není možné, aby se scházela jednou za 3 měsíce. Ta pracovní skupina by měla pracovat poměrně intenzivně. Na naši žádost se tam potom dostali i zástupci plaveckých oddílů a sešli jsme se jednou. A jestli se zase sejdeme za 3 měsíce, tak prostě tohle to je akorát o tom, že vy něco vyřešíte a pak se to pracovní skupině předloží. Znova tady apeluju, prosím vás, začněte s tou pracovní skupinou zpracovat. Myslím si, že jsou tam někteří schopní lidé, že jsou tam zástupci plaveckých oddílů, jsou tam lidé, kteří mají k tomuto tématu co říct. A neberte to jenom jako nějakou formalitu, že se tady něco udělalo, i když chápu, že to tak v politice velmi často bývá. Děkuji. Tak já dám slovo panu Němečkovi, jakožto předsedovi této pracovní skupiny. Já, paní, nemám žádný problém jako se scházet častěji, není to opravdu o tom o nějaké neochotě. Akorát, když jsme se tam nasešli, tak všechny ty materiály a to, co se tam předneslo, to nového, to jsme tam přinesli my a myslím si, že to bylo všemi kvitováno, že to je v pořádku, že pokračujeme správným směrem a myslím si, že ta diskuze tam byla zejména o tom, že, a to bylo o těch sportovců, které vy zmiňujete, že pokračujeme správným směrem a že to, co se dělalo, se ani nepočítalo s tím, že to vlastně takhle dobře dopadne, což byl hlavní závěr toho, nikdo tam nevyřešil žádným rozporem a myslím si, že to setkání tam bylo opravdu efektivní a bylo dobré. Jestli trváte na tom, že se máme sejít častěji, já s tím to opravdu nemám žádný problém a mě to můžeme udělat. Tak jo, tak já to beru jako příslib, že bude svolána pracovní skupina brzo, častěji. Paní Kocumová, ještě jste pořád přihlášena k diskuzi? Ano, tak paní Kocumová, prosím, dejte jí zvuk. Omlouvám se všem, které téma bazénu nezajímá, ale ono to možná nebylo úplně tak idylické. Samozřejmě bylo tam poděkování za to, že se našla cesta, jak zprovoznit bazén 25, novou přístavbu. Ve chvíli, kdy se bude dělat něco s 50, to určitě to je dobrá zpráva. Zároveň tam bylo řečeno, že tohle to postačí možná plaveckým oddílům, ale nevyřeší to problém školního plavání, že opravdu ty 25 by byly velmi potřeba. A to, že se tam příliš nediskutovalo o tom, co bude dál, bylo i dáno tím, že v podstatě ta schůzka byla svolána tak, že my jsme požádali o fyzickou prohlídku těch bazénů. A pak jsme se dohodli, že když už jsme si ty bazény prohlédli a jsou tam lidé, které to zajímalo, tak potom byla i svolána tato skupina. Ale skutečně to byla spíš skupina, kde potom já jsem čekala, že na základě té debaty, která tam byla, a nově získaných informací, že se sejdeme znovu a začne se něco řešit, protože ta schůzka byla vyloženě skutečně spíš informativní, kde vy jste nám řekli o tom, že se našel způsob, jak oddělit 25, kde bylo řečeno a byla probrány nějaké prostorové dispozice nového uspořádání toho bazénu. Byly tam připomínky z rady sportovních oddílů, že tam třeba nemají dostatečné zázemí a požádáno, aby se tím někdo zabýval, ale od té doby už jsou to v podstatě měsíc, více než měsíc a jestli bychom se měli sejít za 2 měsíce, tak se opravdu nic moc nevyřeší, takže já bych poprosila, aby to byly pracovní schůzky, aby se řešily třeba i ty připomínky, které tam už a které konec konců pan Kubeš dává už roky, aby se řešil způsob, kdo bude provozovat bazén, jak v době rekonstrukce, kdy bude probíhat kdy bude fungovat 25, ale nebude fungovat 50 a jak bude vůbec nastaveno fungování bazénu poté, když to nebude provozovat Ještěcká. Takže tohle to jsou věci, kterými by se ta pracovní skupina měla zabývat, pokud tedy není skutečně jenom nějakou skupinkou, která má vždycky vyslechnout hotová řešení, ale těch otázek je tam daleko víc a rozhodně buď to je máte vyřešené a bylo by dobré, aby o tom někdo věděl, ale byla bych ráda, kdyby opravdu ti lidé, kteří k tomu mají co říct, tak aby do toho byli zapojeni více než jenom jako posluchači vymyšlených řešení. Děkuji. Já jenom bych měl jeden návrh paní Kocumová a jedno vysvětlení, začnu tím vysvětlením nebo tím názorem. Já myslím, že to pořadí bylo přesně obráceně. My jsme si řekli, než byla ustanovena ta pracovní skupina. A pak teprve následně se jeden z vás ozval, že by se mohla udělat ta prohlídka těch bazénů a pak jsme to vlastně dali dohromady tohleto. Což si myslím, že není podstatné a nebylo to ale tak, kdyby se sešli jenom prostě, že to byl nějaký přílepek těch prohlídek bazénu. Ale já mám jiný lepší návrh, myslím si, pojďme udělat to, sedeme si na to spolu a můžete pěkně místo předsední toho výboru a můžeme na tom spolupracovat společně. No, tak jo, jestli berete funkci místo předsedkyně, tak vás tady můžeme rovnou zaúkolovat. Paní Balašová. Já bych ještě možná doplnila pro paní Kocumovou informace ze sportovního výboru. Není pravda, že bychom se nezaobírali, co bude s bazénem dál, protože víme, že technickou věc má vlastně na starosti nejenom tahleta komise na bazén, ale zároveň se zabýváme tím, co dál, protože víme, že to musí taky někdo provozovat. Tak z toho důvodu máme přibližně za měsíc na zasedání sportovního výboru pozvaného generálního ředitele společnosti Starex, která je vlastně jakoby městská společnost v Brně, která se stará o všechny sportoviště, zároveň i o bazén. Tohle to právě vzniklo po dohodě s místopředsedou panem Kubešem, který je můj kolega, já jsem předseda výboru a shodli jsme se na tom, že je taky potřeba
potřeba tohle řešit, takže není to, že by to spalo. A ještě bych možná doplnila na obranu té komise, na ten bazén. To vlastně byla dobrá vůle pana Němečka, že na vaši žádost se šlo znovu do bazénu a vlastně se udělala větší pracovní skupina, protože vlastně za vás tam má být vlastně jenom pan Kubeš. A v tu chvíli tam bylo fakt velké množství lidí a ta diskuze byla i jako složitější, bylo nás tam přes 20. To už nebyla úplně pracovní skupina, že bychom se tam mohli vysvětlovat, kdo jaký má názor úplně detailně, protože i pan Kubeš tam přišel s nějakým architektonickým řešením využití slzy vedle bazénu a to se hned ukázalo, že to nejde, protože tam jsou nějaká autorská práva vlastně jako architekta. Takže to je spíš jako do detailu ty věci, řeší se to, není to, že by to spalo. A vím, že možná bychom se mohli setkat častěji, ale ty informace prostě k tomu technickému řešení v tuhle chvíli nejsou. A já jsem stejně jako by zástupci těch sportovních oddílů uvítala to, že se vůbec dořešilo, že se dá plavat v té 25, která bude oddělena, protože to je posun pro mě úplně obrovský. Takže to jsme i v rámci sportovního výboru velmi ocenili. Práci pana Schejbala a pana Němečka. Takže tímto děkuji za takovéto řešení. Děkuji. Takže to je poslední přihlášený k diskuzi. Já tímto tedy bod 42 diskuzi ukončuji. Nechávám hlasovat o usnesení, které zní pro rychlost. Zastupitelstvo města po projednání bere na vědomí vyřízení podnětu dotazu, připomínek z třetího řádného zasedání a tak dále 28.3.2019. Hlasujeme v tuto chvíli návrh usnesení, takže 33 pro, nikdo proti, jeden se zdržel, jeden nehlasoval. Tímto se dostáváme k závěru našeho jednání a podle programu se bod jmenuje, tady si dovolím jenom vzít, jmenuje se informace, dotazy a podněty zastupitelů. To bude bez usnesení, tak prosím, přihlašte se, kdo má informace nebo podněty. Pan, myslím, že Petrovský předtím chtěl 4 nebo 5 podnětů, tak už tam je, výborně. Pan Baxa začíná. Já bych měl pár věcí, které se týkají hned na listu. První se týká toho pomníku těm padlým, který byl stažený. Bychom pokládali za vhodné, když se budou připravovat nějaké velké pomníky, tak aby pokud možno šly architektonickou soutěží, aby bylo zřejmé, jaký jejich smysl, proč je zvolena taková varianta, jaká je zvolená a ideálně architektonická soutěž podle regulí České komory architektů, alespoň v té vyzvané podobě. Pak bych se chtěl zeptat, jak to vypadá s aktualizací strategického plánu města. Ten současný je do konce roku 2020 a pokud bychom chtěli stihnout všechno s veškerou participací občanů a dalšími věcmi a jeho třeba jako nějak dobře připravit, tak je možná nejvyšší čas jej začít připravovat. Tak bych se chtěl zeptat, jak se to má a jestli dostaneme nějakou informaci o plánované přípravě někdy v nějak výhledově. Další věc, na kterou jsem se pak chtěl ještě zeptat, tak mám dotaz na pana náměstka Langra, týká se probíhajících zápisů a mě by zajímalo, jaké možnosti mají v Liberci ve školách zřizovaných městem rodiče, kteří by chtěli poslat dítě do školy, která nějakým způsobem odráží moderní trendy ve výuce, takže třeba minimalizuje domácí úkoly či pro jejich zpracování vyhrazuje prostor ve škole, která nepoužívá známkování, ale používá metody formativního hodnocení a která komplexně se snaží o osobnostní rozvoj a která třeba odbourala klasický přístup, klasické rozdělení předmětů, ale učí spíše projektově. A zajímalo by mě také, jestli má město nějakou informaci o tom, jak velká poptávka po takovém stylu vzdělávání v Liberci aktuálně je. Děkuji za odpověď. Pane doktore Baxo, bude vám to stačit písemně všechny, které tady byly v řadě, nebo chcete hnedka ústně? Dobře, děkujeme. Pan Ondřej Petrovský. Tak příspěvkem k bazénu, jak mě předběhla kolegyně Kocmová, jsem rád, že se to snad už začne trošku hýbat, že ani já jsem nebyl moc spokojen tedy s tím, že nám tady byla sestavena pracovní skupina. Skoro bych řešil až alibisticky, abychom byli umlčeni a mezi tím si to vedení města připravovalo dál bez zapojení opozice, o kterém se tady vždycky od počátku hovořilo, že bude zapojováno do rozhodování o městě, že se bude dávat prostor. Mrzí mě to, že tomu tak úplně není. Pak jsem na podnět občanů tady mám dvě věci. První jsem chtěl požádat, jestli by bylo možné prověřit smlouvu, kterou město kdysi uzavřelo se společností, která budovala Interspar vedle bazénu, kde se ve smlouvě hovořilo o tom, že tam parkovací místa budou zdarma a nebudou spoplatněna, což se nyní změnilo a parkovací místa už tam jsou spoplatněna, jestli to je v souladu s tou původní smlouvou. Pak jeden, věřím tomu, že technicky řešitelný problém, aktuálně probíhají platby za odpady a za psy a občané na to jsou upozorňováni ve zpravodaji, jsou informace
informace na webu města. To je všechno moc pěkné, ale když člověk tady ty věci nekontroluje, tak na to může velice snadno zapomenout. Nebylo by možné, když by se lidé zaregistrovali někde svůj e-mail na městě, takže by jim tato informace, že mají uhradit poplatek, přišla. Řada lidí to řeší tím, že si nechávají posílat složenku. Když jim přijde složenka, tak je trkne do očí, že už to mají zaplatit, přijdou mi to jako zbytečně vynaložené náklady a tady ten e-mail jeden, který by se hromadně rozesílal zájemcům, přece nemůže být tak těžký. Třetí věc, zareaguju na pana Hrona, který mě tady vysvětloval, že tam nevidí té pozvánce nic nezákonného, tak já teda jsem si dohledal zákon o obchodních korporacích, konkrétně paragraf 407, kde se hovoří, pozvánka na valnou hromadu obsahuje alespoň krom jiného návrh usnesení valné hromady a jeho zdůvodnění. Já tady žádné zdůvodnění v té pozvánce nevidím, proto se nedomnívám, že je poslaná dle zákona. Pamatuju si, že na teplárně jsme tady to zdůvodnění vždycky dělávali, vždycky tady kolem toho se rozvinula veselá diskuze, tak zkuste společnosti FCC vysvětlit, že tady ty pozvánky jsou nedostatečné. A pak bych rád navázal na ještě diskuzi tady ohledně směny pozemků s kalendářem Liberecka. Mezidobí jsem tady koukal na původní kupní smlouvu, která je z roku 2008, a v té kupní smlouvě je mimo jiné bod 4.4, který vám rád odcituji. Kupující se zavazuje pro případ, že na předmětu prodeje nebude do 31.12.2010 realizovaná lehká stavba informačního střediska kalendáře Liberecka společnosti SRO, převést pozemek parcelní číslo zpět nad statutární město Liberec za kupní cenu 158 tisíc korun. Já nechápu, co tady kalendář Liberecka teďka na město zkouší, že má tu drzost si diktovat, požadovat nějaký další pozemek, zvlášť tak ceny, o kterém jsme tady, na který jsem upozorňoval, a že už dávno není odprodaná, ten pozemek hráze zpět městu. Vedení města se tím nějakou dobu i zabývalo, jak se tam v materiálech dalo vidět, ale když si někdo z vedení města nebo z úředníku otevřel původní kupní smlouvu, což předpokládám udělal, a má jenom dvě strany, tak věřím tomu, že tohoto bodu si musel všimnout a vůbec nerozumím tomu, jak je možný, že tady se teďka požaduje nějaké směny pozemků. Město má ten pozemek dávno za 158 tisíc korun mít odkoupený, má ho mít zpátky ve svém majetku a mohli jsme se tady té estrádě vyhnout. Hlásí se mimo pořadí pan Židek s informacemi tomuto tématu, ano, je to tak. Prosím pana Židka, ozvučte, paní Trbická, řešte. Tak, já jsem se přihlásil mimo pořadí, všem se omlouvám, já jsem tu smlouvu četl, tenhle článek mě taky zaujal a zajímal jsem se o to, jak to je s tím vrácením a jelikož nejsem znalý práva, možná tak jako vy, pane Petrovský, tak v té smlouvě je toto napsáno, ale není tam, zaprvé tam není termín, do kdy to má vrátit. Podle občanského, tomu se nesmějete, pane profesore, podle občanského zákoníku je to tak, že pokud tam není termín, do kdy to má vrátit a je tam pouze termín, do kdy to má být uděláno, tak tím, kdo vyzve k vrácení toho daného předmětu té smlouvy, by měl být ten druhý účastník té smlouvy. Pakliže ten druhý účastník smlouvy nevyzve, a to je to, co já jsem předtím na to upozorňoval, vyzvat měl v té době pan korytář nebo vedení města, když to nebudu personifikovat, protože ta smlouva vypršela 31. nebo respektive ten předmět, o který se jednalo, měl být toto 31.12.2010. V té době ve vedení města byla změna pro Liberec a pakliže k tomu nedojde, tak by mělo dojít k tomu, že to někdo vymáhá. K tomu nedošlo a tím pádem došlo k promlčení. To není ani vaší vinou, možná, pane Petrovský, vás konkrétně, rozhodně ne ani mojí vinou, ale je to prostý fakt. Vidím, že hlásí se paní Kocumová. Zkusíme tady tu takovouhle moderovanou debatu. Paní Kocumová, kdyby někdo chtěl ještě reagovat mimo pořadí, tak samozřejmě mu bude umožněno. K tomu k této věci. Paní Kocumová. Moc děkuji, asi to má větší smysl. Já jenom tady pana Žítka opět vyvedu z omylu. V roce 2015, a to 25.6.2015, byl schválený za výkup pozemku od kalendáře Liberecka. Předkládal to odbor pana Kysely, pod kterého majetkoprávní operace spadají, s tím, že potom byl odeslán právě i dopis a vyzvání k jednání kalendáře Liberecka. Ten byl odeslaný někde v srpnu 2015 z té konverzace, protože se o tom bavilo právě i v dotazech a připomínkách zastupitelstva, tak dál už jsem nedohledala tu historii, přece jenom jako Google a podobně nejsou tak schopné. Každopádně se tady hovoří o tom, že si to převzala paní, to je jedno, nebudu číst jméno, každopádně, že si to převzala zmocněnkyně a že v září 2015 by mělo dojít k jednání s kalendářem Liberecka právě o odkupu za onu zmiňovanou částku 158 tisíc. Takže není to tak, že by město nejednalo, dokonce zastupitelstvo schválilo tento odkup a já bych tedy chtěla poprosit pana Schejbala o informaci, co se potom s tímhletím záměrem dělo dál, jestli k jednání došlo a kam tato jednání došla
ale rozhodně není pravda, pane Žitku, že by v tomhle město žádnou aktivitu nevyvinulo a že by to nechtělo promlčet. Právě, že ten materiál hovoří o tom, že nebyla splněna podmínka smlouvy, která ukládala do roku 2010 vybudovat zde informační centrum, a z tohoto důvodu, že zastupitelstvo schvaluje výkup pozemku ve vlastnictví kalendáře Liberecka. Tak já nevím, jestli pan Audi má informace, které my nemáme. Je to na vás, pane magistře, jestli chcete, jestli k tomu máte informace, které by teď měly zaznít. Jestli že ne, tak půjdeme dál v této věci. Bereme to tak, že bude písemně odpovězeno na to, no co tady nebylo odpovězeno. Zřejmě od pana Schejbala. Tak to jsi. Tak jo, tak jsme dohodnuti, paní Hajdlová, v další pořadí. Tak já začnu trošku z jiného soudku. Já bych vás ráda pozvala na sobotu, na sobotní ostašovské poutní slavnosti od 13 hodin u kostela svatého Vojtěcha. Začne kulturní program a ve 3 hodiny by měla proběhnout ukázka dobové bitvy, takže vás srdečně zvu. Tak to byla krásná informace. Pan Jan Korytář. Já bych vás také rád někam pozval, ale nic neorganizuju, tak se omlouvám. Mám tady dva dotazy. Jeden, tak jak si v tom udělám jasno s tím kalendářem Liberecka, já myslím, že na pana kolegu Žítku, kdybych měl věřit něco jako na nějakou pravicovou odpovědnost, tak by se přece to dalo vyřešit, takže za vašima kolegama z ODSky zajdete, řeknete jim, chlapci nebo pánové, dostáváte tady od města nějaký peníze, tak co to tady jakoby děláte, koukejte to vrátit a je to vyřízený hraz dva. No, já bych to teda takhle jako viděl, že by se to tak dalo udělat, jo. Ale abychom teda měli úplné informace, až se o tom příště budeme bavit, tak chci požádat pana tajemníka, až se vrátí plný sil, odpočatý zvolené, aby mě poslal soupis všech obdržených dotací, případně zaplacených faktur za uplynulých 5 let společnosti Kalendář Liberecka, protože bych si rád udělal obrázek v tom, když tady máme s někým problém, tak jestli případně a v jakém objemu mu dáváme z našeho rozpočtu peníze. Tak to je první dotaz. A druhý dotaz, písemně samozřejmě to stačí. A druhý dotaz je, oceňuji to, že oceňujeme asi dohromady tady jako změna, to, že nové vedení chce zřídit odbor hlavního architekta. My jsme to také chtěli, ale tam pan kolega Langer nám to trochu zablokoval tenkrát, tak se tváří, že ne, ale je to tak, Ivane, tvůj hlas to tenkrát zablokoval. Ale ten dotaz je, když se ptám jako předseda finančního výboru, jsem slyšel nějaké informace o tom, že to má být jakoby rozsáhlejší útvar, tak chci požádat o informaci o předpokládaném ročním rozpočtu tohoto nového útvaru, o jeho kompetencích a o počtu a náplních jednotlivých pozic, které v tom nově vytvořeném odboru hlavního architekta nebo útvaru hlavního architekta, nevím, jak se to má jmenovat. Je to ten odbor, který má řídit pan architekt Jan Jourek, tak teda doufám, že jsem tak neřekl něco hloupě, protože ono tam teprve bude výběrko, že jo? No jo, tak já se omlouvám. Tak to jsem teda teď asi. Ale já už nic nebudu říkat a chci požádat tady o tyhle informace pana tajemníka asi zase. Děkuju. Já vám za pana tajemníka odpovím okamžitě, protože ono to by bylo na jednu větu. Zatím v orgánech města Liberce nebylo o ničem rozhodnuto. Pana korytáře zpátky. Děkuju. Já jsem si to vědom, že ještě nebylo rozhodnuto, ale myslím si, že ten záměr, respektive záměr už rada města projednávala. Záměr projednávala, neříkám, že ho schválila, ale projednávala. A já jenom žádám o ty podkladové informace, protože máte to v koaličním prohlášení, směřujete k tomu, tak mě jenom zajímá, jaký je rozpočet, kompetence a pozice. Podle zákona poprosím písemně do 30 dnů. Tak v tom případě takhle teď si už rozumíme, jo. To vám určitě bude dáno. Dobře, děkuju. Záměr projednávala, ale nakonec byl stažen z rady města. A to vím. Děkuju. Neprojednáno. Tak jo, dál paní Kocumová. To bylo jenom v rámci debaty o pozemku kalendáře Liberecka, kde jste mi zdal přednostně slovo, za což děkuji a nebudu zdržovat. Pan Berky. Já mám netradičně podnět ke kolegům zastupitelům, a to bez ohledu na to, kde sedí v tomto zastupitelském sále. Zkuste si prosím odpustit, a to jako myslím zcela vážně, vždycky takový ty z mého pohledu velmi nejapné osobní šťouchance. Fakt to nepomáhá nikdy, zatím to nepomohlo té věci samotné. Tak to berte jako podnět a nežádám od vás odpověď písemně do 30 dnů, stačí mi, když se takhle budete chovat. Tak jo, tak jestli nemáte ještě někde něco zajímavého nebo nějaké doporučení, tak vám děkuji za dnešní. Ještě pan Jan Korytář, výborně, už jsem myslel, že mě zklamete. Já jsem tady zůřivě mačkal to tlačítko, které patří kolegyni Hrbkové, a ono to furt nereagovalo. Nemůžu si odpustit repliku tam pana Berkyho. Já bych také požádal pana Berkyho, kdyby nás přestal poučovat, protože to už asi xtá jeho výtka k nám zastupitelům, jak bychom se měli chovat.
pracovat. Jo, tak to možná taky přispěje k lepší atmosféře. Díky, a to je všechno. Tak jo, tak hezké jarní dny. Jo, ještě paní, já se hluboce omlouvám, promiňte, paní hlas paní Teplé. Můžu? Ano. Tak, já nechci zdržovat, ale jenom když jsme u toho pozvání, tak bych vás chtěla pozvat do Krištofova údolí, kde 28. dubna od 18 hodin proběhne slavnostní koncert a bude žehnání Lípy republiky. Děkuju. Tak jo, děkujeme, to bylo pozitivní. Přeji vám pěkný zbytek večera. Příští jednání zastupitelstva bude za měsíc opět 15 hodin a přeji hezké jarní dny a děkuju za dnešní účast. Večeře je opět připravena jako obvykle v suterénu radnice.